generace 2015 dobrovolně měla všechno rychle prezentaci a chtěl vidět moje a pokusím se skončit dříve, než poslední z vás usnou. To téma, o kterém máme hovořit, tak se týká interaktivních panelů, což je téma, které je téměř velmi aktuální, velmi zajímavé a je to zároveň něco, co nás všechny může zajímat a posouvat dále. Je to technologie, která může určitým způsobem některé věci ovlivnit. Tak, tady to vypadá, že máme nějaký problém se zvukem, tak ještě chvíličku vydržte, já zkusím něco. Tak, můžu se tak slyšet mě lépe? Skvělé, výborné, děkuji, vypadá to, že ano. Tak. Je ohromné, když máte na začátku webináře nějaké technické problémy, které jste schopni vyřešit 4 kliknutími a všichni vám pak nesčím děkuji. To je skoro stejně dobré, jako když začínáte přednášku tím, že se omlouváte, to je takový český zvyk, že vždycky na začátku řeknete, že nevím, ujela vám tramvaj nebo jste nemocný. A jim pak s vámi mají všichni soucit a vytvoříte na začátek tu pozitivní atmosféru. Takže to já bych dneska nerad. A to, čím bych chtěl mluvit, tak je téma interaktivních tabulí. Můžu se na začátek jenom zeptat, kdo z vás někdy viděl interaktivní tabuly, jestli se můžete přihlásit. Jedna ruka, dvě ruky, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Super, vypadá to, že zhruba třetina z vás. Tak, můžete dát prosím ruku dolů, já dám také ruku dolů, teď vás nemotuju. A můžu se zeptat, kdo z vás s ní aktivně pracoval, jakože na ní přímo něco dělal. Tak, zatím se hlásí jenom Dára. Tak vypadá to, že dva lidé pracovali a... Takže výborně, to, o čem budeme mluvit, jestli to přestanu hlásit, teď vás nemakuju, tak je něco, s čím... Zhruba třetina z vás má nějakou pasivní zkušenost a zhruba 10% z vás vykonávalo něco aktivního s ní. Když si nějakou uspokojivou definici toho, co to je interaktivní tabule, je vlastně strašně složité, protože to je něco, co se špatně popisuje. Obecně je to nějaká dotyková plocha, která je propojená s počítačem. To propojení je obousměrné a vy tady na tu dotykovou plochu můžete kreslit, psát, pouštět na ní multimédia a aktivně do ní zasahovat. A ten počítač je schopný to nějakým způsobem reagovat. To, co my si dneska ukážeme, tak jsou dvě konkrétní aplikace, které vám něco takového umožňují provozovat. A neukážeme se přímo interaktivní tabuly, protože to je z důvodu práce s webináři problematické a složité. Ale chtěl bych říct, že neexistuje žádná nějaká úplně jednoduchá tak, já zkusím ještě udělat jednu věc.
Tak, teď bych měl mluvit o něco potišeji a mělo by to být méně šumivé. Je to lepší. Martin píše, že super, další píše také, že super. Tak. Jak budu problémy se zvukem dělat každých 5 minut, tak mě budete chválit, to bude výborné. Najít nějakou uspokojivou definici toho, co to je interaktivní tabule, je vlastně velmi složité, protože jsou různé technologie, které vám umožňují s nimi pracovat, jsou různé způsoby toho, jak zajistit tady to propojení a v současné době tohle to není vlastně jediný koncept. Vy k tomu můžete mít připojené třeba ještě tablety. Ty tablety mohou být pomocí nějaké aplikace zase připojené k té tabuli tak, že ovlivní aktivně dění na ní, nebo můžete mít hlasovací tlačítka, to znamená, že studenti mohou hlasovat a na té tabuli se díky tomu může něco dít. A máte spoustu takových nástrojů, které vám umožňují s tou interaktivní tabulí něco provádět a dělat. Máte interaktivní tabule, na které lze psát prstem. A máte interaktivní tabule, na které je potřeba psát nějakou speciální tuškou. Máte interaktivní tabule, které jsou zapuštěné přímo do zdi a máte interaktivní tabule, které jsou spojené s dataprojektorem. Ta asi nejčastější varianta je taková, že máte na zdi přidělanou interaktivní tabuli a někde před ní máte dataprojektor s ultrakrátkou projekční vzdáleností. Proč ultrakrátkou projekční vzdáleností? Protože když na tu tabuli píšete, tak potřebujete, abyste si nesínili. A čím máte dataprojektor kratší projekční vzdálenost, tím lépe z hlediska stínění a dalších problémů. To znamená, že to je takový ten dataprojektor, který je typicky vzdálený od té tabule, řekněme, do 1,5 metru. Interaktivní tabule jednotlivé můžeme rozdělovat podle toho, s jakou pracují technologií snímání a zachytávání toho obrazu a toho dotyku. Jestli je to záležitost, kdy měříme třeba odpor, což je typické pro to, když ta tabule se dá ovládat prostým prstem, anebo jestli je to třeba laserová tabule, která pracuje na takovém principu, že na hrotu té tušky tak máte malinkatá zrcátka, která odrážejí infračervený laserový paprsek a pomocí toho se zjišťuje přesná poloha, jestli ta tabule je citlivá třeba na tlak, nebo není citlivá na tlak, jestli je schopná rozlišit, jestli píšete tuškou nebo píšete perem. A bude spousty dalších parametrů. Pokud budete přemýšlet nad tím, podle čeho vlastně interaktivní tabuli vybrat, nebo si říci, to je něco, co by se mi líbilo do mé školy, knihovny, do něčeho takového, a tak to je docela důležitý parametr, protože třeba když budete pracovat s malými dětmi, tak vy budete chtít, aby mohli na tu tabuli sahat prsty, aby s jednotlivými prvky tam mohli aktivně pohybovat, a nemůžete po nich chtít, aby třeba pracovali s nějakým drahým perem, které když spadne na zem, tak se rozbije. Na druhou stranu, pokud víte, že na tu tabuli budete chtít primárně jenom psát, tak to, že na ní budete psát tím speciálním perem, může být plus bod pro vás. Já si vzpomínám, že jsem učil kurz o interaktivních tabulích a první 3 týdny jsem měl velký problém s tím, že ta tabule mě zlobila a nechtěla mě poslouchat. A ten problém spočívá v tom, že jsem měl kovové manžetové knoflíčky. A ve chvíli, kdy se tím manžetovým knoflíčkem dotknete té plochy, tak on to bere tak, že se jí dotýkáte a i když tam máte drobnou distanc, tak to celé zlobilo. To znamená, že i tady tyhle věci vy vlastně zvažujete. To znamená, že podle toho, jakou máte cílovou skupinu, tak takovou se snažíte vybírat interaktivní tabuli. Nebo, že třeba tady v případě těch posledních dvou, tak to je příklad interaktivních tabulí, které vypadají tak, že máte klasickou tabuli, takovou tu fixkovou. Jo, tady někde v rohu máte zařízení speciální, které
Tady máte odrazové plošky, které vám potom umožňují detekovat, kde se zrovna nacházíte. A v tomhle případě prostě potřebujete používat nějaké speciální pero, ale je to prostorově úsporné, pokud víte, že budete chtít psát zároveň fixkami na tabuli. To znamená, že si řeknete, interaktivní tabuli používáme jenom občas, a tady tou technologií si chceme zajistit to, že tu možnost mít budeme, ale primárně pro nás existuje stále ten fixkový svět. Jo, to znamená, že výběr té správné technologie, jakkoliv to možná na první pohled může působit trochu podružně, tak jak většině z nás jedno, jestli má procesor v počítači od Intelu nebo od AMD, tak tady v tom případě to znamená, že ta tabule se úplně jiným způsobem chová, úplně jiným způsobem se ovládá, úplně jiným způsobem se s ní pracuje. A aktuální data, kolik interaktivních tabulí je v knihovnách a na školách, to vlastně nemáme. To, co máme, tak je informace o tom, že 2004-2005 byl jako velký nákup, který zase se zdvojnásobila. Aktuální čísla neexistují, ale faktem je, že u středně velkých škol budete mít problém najít školu, která a velkých škol budete mít problém najít školu, která interaktivní tabuli nemá. A skoro všechny školy, které mají první stupeň nebo prvostupňovou výuku, tak interaktivními tabulemi nějakými disponují. To znamená, je to technologie s relativně velkým zásahem a zároveň se říká takový učitelský vtip, že je podstatně snažší koupit interaktivní tabuli než klasickou tabuli, protože na klasickou tabuli vám nikdo nedá peníze, ale na interaktivní ano. My dokonce v rámci třeba projektu Interest, tak jsme měli školu, která měla interaktivní tabuli a žádný učitel ji nechtěl využívat. A nechtěl ji využívat ani za to, že by mu za to někdo platil. Což mi přijde vlastně velmi smutné a velmi zajímavé. Je to zároveň technologie, která uvažuje, abyste o ní přemýšleli vlastně úplně jiným způsobem než v případě klasické tabule. Znamená, že ty věci nejsou vzájemně ekvivalentní. A zároveň je to věc, která může být i z hlediska pedagogických teorií kontroverzní, protože to, od čeho my se snažíme v současné době odklánět, je ten model, kdy tady je tabule a tady sedí ti jednotliví žáci a všichni koukají na tabuli jako na nějaký svatostánek, kde se vlastně odehrává celý příběh. Tohle je model, který se nám v současné době jako velmi nelíbí. A to, co se ukazuje jako ten ideální model, je, že ti žáci sami aktivně pracují. A jestli tam někde ta tabule, tak je to nějaká sekundární podpora něčeho nebo nějaký prostor na tvorbu, prostor na sdílení, aktivnější spolupráci, ale rozhodně to není tak, že by se ti žáci měli k té tabuli nějakým způsobem obracet. To znamená, že jakkoliv třeba interaktivní tabule budu říkat, že mají nějaký smysl, jsou zajímavé a k něčemu slouží, tak je to téma, které vlastně velmi úzce souvisí s tím, že musíme celý ten koncept promýšlet i didakticky jiným způsobem, než jsme třeba byli doposud zvyklí. Já bych vám chtěl ukázat dva programy, které snad budou ilustrovat, co vlastně interaktivní tabule umí a k čemu jsou dobré. Tím prvním nástrojem je Pukn Sankore, což je nástroj, který je šířený zdarma, podporuje v podstatě většinu běžně dostupných interaktivních tabulí. Podporuje znamená, že ten program tam funguje a vy ho můžete používat, ale typicky to neznamená, že můžete používat všechny ty nejlepší vychytávky, drobnosti, speciality. Je kolem toho poměrně silná čitelská komunita. Je to něco, co je postavené na grafickém prostředí kde. A když se řekne kde, tak někteří z vás pozorní a říkají si Linux. Je to systém, který má výbornou podporu dvou
monitorů, můžete pracovat s widgety, máte velmi bohaté možnosti nastavení, ale zde si dělat skutečně spoustu věcí. Tak já s dovolením opustím tady svou prezentaci. A chtěl bych vám ukázat OpenSUNCore. OpenSUNCore vypadá takto. Máte k dispozici bílou plochu, nebo se na ní můžete nastavit, jaké v pozadí chcete. A potom na ní můžete umisťovat různé prvky. Tady já mám zrovna na vybraný obrázek. Že to nejjednodušší, co můžete dělat, tak mu můžete psát. Tak jako na normální klasickou fixkovou tabuli. Tuškou s tím, že si volíte písmo a formy podtržení a čehokoliv. Tady nahoře se dá vybrat případná tloušťka čáry. Teď mám tenčí a můžete s tím takhle malovat. To je vlastně jako základní varianta, kdy jako kdybych používal tu tabuli úplně stejně jako fixkovou tabuli, vlastně s tím jediným rozdílem, že ty věci mám digitálně, to znamená, že když je smažu, tak jenom, že je nemusím mazat a řeknu si, vytvořím si další stránku a je to mnohem rychlejší, ale pak celý ten výsledek můžu těm studentům, žákům uložit a nazdílet, takže takové to otrocké opisování něčeho odpadá a celé to může fungovat mnohem pohodlněji, rychleji a lépe. Dá se tam používat takové laserové ukazovátko, ale umí to spoustu dalších věcí. Já se ještě vrátím sem. Když si vytvoříte nějaký takovýhle objekt, tak jednak vy můžete takhle případně seskupit a teď si ji nakládám jako s jedním, to znamená, že ho můžu takhle přenášet, můžu ho naklápět, můžu ho zvětšovat, můžu ho duplikovat, takže vám dobrý den můžu popřát dvakrát, jo, samozřejmě ho můžu smazat, můžu otočit vzhůru nohama, můžu si dělat vlastně cokoliv si bude chtít. Můžu všechny ty objekty smazat. Když budu chtít smazat jenom tento objekt, tak ho můžu smazat taky. To znamená, že to je vlastně nějaká základní věc, kterou můžu dělat. Další věc, pokud jste stejně nerozhodní, nebo nemáte ten stejný rozmysl, jako já, tak vám to může velmi pomoci v tom, že potřebujete mnohem méně plánovat, co kam na tu tabuli nakreslíte a umístíte, prostě protože když vám to přijde velké, malé nebo špatně umístěné, tak se s tím pohnete. Nemusíte zůstat u toho, že píšete jenom obyčejný text, můžete tam vkládat automatické tvary, což můžou být různé kružnice, elipsy, N-úhelníky. Samozřejmě můžete nastavit i nějakou barvu. Já teďka mám tady barvu výplně. Můžu mít takovéhle. Můžu si ty výplně případně nastavit dvě a říká, aby to vypadalo takto. Já zase platí, že s každým tím objektem můžu pohybovat, můžu ho přenášet tady těma dvěma spodníma tlačítkama dopředu, dozadu, můžu s ním otáčet, můžu ho splošťovat, rozšiřovat, dělat se s ním, co potřebuju. Dají se tu kreslit a i různé čáry. Dá se tu rýsovat, dá se tu pracovat velmi snadno s výplněmi.
Můžete umazávat kousky těch obrázků, co se vám třeba nelíbí, klasicky houbou. Takže to je vlastně jedna z možností, která tady můžete dělat. Další věc, kterou bych vám chtěl ukázat, vy vlastně nejste omezení na to, abyste používali ten offlineový svět. Nemusíte si říkat, můžu tam jenom psát a vkládat nějaké automatické tvary. Tady vlastně v tom pravém menu máte spoustu věcí, které můžete vkládat na tu obrazovku a nějakým způsobem s nimi pracovat. To znamená, že takhle se tam dají vkládat obrázky. Do kterých vy potom můžete kreslit, což je ohromné. Třeba představte si, že si chce takhle kreslit historickou mapu a ukázat, jak vojska potáhnou na Paříž. Teď nevím, jestli jsem trošil správně Paříž, úplně ne, ale... To znamená, že vy s těmi objekty vlastně můžete takhle velmi dobře manipulovat. A je to rychlé a je to velmi, velmi pohodlné. Můžete tam vkládat filmy, můžete tam vkládat zvuky, můžete tam vkládat flashové animace. A tady se mám flashovou animaci, která ukazuje, jakým způsobem funguje srdce. Jeden pohled, druhý pohled, třetí pohled. Takhle si můžu zapnout legendu a mohu učit biologii vlastně velmi pohodlně a velmi názorně. Můžu si to takhle případně kreslit a říkat, dívejte se sem, protože tady se něco děje, můžu vypínat a zapínat legendu. Takže ty flashové animace mohou být velmi praktické. Já můžu pracovat takhle nějakým počítadlem, nastavit sumu a něco s tím vysvětlovat. Ty flashové animace se samozřejmě dají vkládat stejně jako obrázky, vytvoříte si vlastní databázy čehokoliv, co byste potřebovali a co by se vám hodilo. Můžete vkládat objekty jiného typu, třeba tady hodiny. Takže já si sem vložím hodiny a budu vždycky vědět, kolik je hodin. Tam možná udělám ještě vedle. Tady mám právní list, který se mi teď k ničemu nehodí. A na ten se mi zdá hodiny a vidíte, že tady mám ten náhled a případně se můžu dívat, kolikže je těch hodin. A k jednotlivým objektům můžete přidávat akci, soubory, odkazy. Můžete ty objekty metadatově popisovat a sdílet. Výhoda OpenSandCore je, že disponuje poměrně velkou komunitou a tvůrců. Můžete pracovat s kružítkem. To znamená, že takhle případně něco narýsovat. Jak budete chtít. Je to určitě, co se dá zvětšovat, zmenšovat, dá se s ním takhle posouvat. Ano, vám tady i kreslí vám i tady body, odkud jste vlastně ty kružnice kresli, což je výhodné při rýsování. Můžete tam vkládat přímo HTML pole, můžete si tam vložit kalkulačku, to znamená, když chcete, aby se něco vyčítalo na tabuli, tak zase nemusíte odcházet nikam pryč,
ale můžete mít to místo, kde se ty výpočty realizují. Dá se tady pracovat s lupou, s úhloměrem. Teď vám takhle měří stupně v podstatě s čímkoliv. To znamená, že v těch stránek můžete mít libovolné množství a případně s nimi můžete posouvat, můžete si říct, že byste je chtěli duplikovat. To znamená, že ta práce je v tomto ohledu příjemná a funkční. Zároveň si k tomu můžete psát nějaké vlastní poznámky, takže si případně můžete vrátit k tomu, co jste vlastně chtěli říct a říct a proč. Ještě bych chtěl ukázat jednu důležitou věc, kterou má OpenSankore pěkně udělanou, a to je práce s textem. Jo, a tady máte jako velmi širokou nabídku toho, co s tím textem vlastně chcete udělat. Můžete si označovat jednotlivá slova, můžete to velmi přesně formátovat, můžete vlastně dělat takové ty věci, jako je výběr písma, můžete pracovat s utrhnutím, můžete pracovat s přeškrtnutým písmem, můžete kládat tabulku, třeba tady uložím nějakou tabulku, do které zase můžete vypisovat nějaké údaje. Na to se vám asi nebude líbit, že je všechno přeškrtnuté, tak se zajdeme do písma a teď už přeškrtnuté není. Případně, když to nebude chtít, protože ne, tak samozřejmě dám na zpátky. Umí to pracovat se zarovnáním textu, umí to pracovat se seznamy, s odražením můžete sem vkládat odkazy, URL, a zase můžete to zvětšovat, zmenšovat, natáčet, pracovat s tím, jak chcete. Že to znamená, že vlastně práce s textem je tady jedna z nejkomfortnějších. Jenom to, co je k úvaze, je, jestli ve chvíli, kdy já třeba píšu něco takového, tak jestli to není tak, jestli já mám vedle nachystanou a případně se jenom kopíruju, jestli ti studenti se jako musí vidět to, jakým způsobem já ty věci přesně vypisuji, co se tam je. Dá se tady pracovat s rýsováním, dá se pracovat z výstřižky, dají se tady vkládat nové stránky, možnosti jsou skutečně velké. Já bych vám ještě chtěl ukázat jednu věc, a to jsou předvolby, protože předvolby jsou tady skutečně jako zase velmi bohaté. Můžete si tady vybírat jazyky, umístění, barvy návrhů, základní styly, jak pera, tak zvýrazňovače, práci s internetem, jak se budou otvírat odkazy a tak podobně. Zároveň je tady nějaká vlastní vnitřní struktura dokumentů, to znamená, že se můžete velmi snadno vracet k tomu, co už jste dělali předtím a říkat se tady pokouška. Chci tady mít duplikovaného a případně si ho někam přesunout. Můžete velmi snadno zvětšovat písmo. Pracovat s těmi objekty v podstatě jak potřebujete. Dá se to velmi dobře použít na popisování obrázků, dá se to použít na práci s různými věcmi. A třeba tím, že si můžete nastavovat velmi jednoduše čtverečkovaný čtvrčovaný papír, tak se tam dá i krásně rýsovat.
Tady vidíte nějaký další případný nástroj, který umí vykreslovat nějaké funkce, to znamená v tomto případě sinus x na druhou, tam se vypadá sinus x na třetí. Pokud to na ně nebude, ano, tak tohle vypadá sinus x. X na třetí, tak to napíšu. Je pěkná funkce. Zároveň se dá se to krásně použít k rýsování, k práci se spoustou věcí. Tak, musíte teďka sekot, ale úplně nevadí, protože já se vrátím teď do prezentace. To znamená, že OpenSumCore je věc, která výborně podporuje widgety, je kompatibilní se standardy konzorcia V3C, to znamená, že se dají vkládat za opět objekty. A dá se tam krásně a pohodlně kreslit. To, co bych vám teď chtěl ukázat, je, jak vypadá konkurenční nástroj vlastně k OpenSumCore. A to je Smart Notebook. Smart Notebook možná znáte, protože to je věc, která je těsně provázaná ze smartboardy. Smartboardy jsou interaktivní tabule. Firma, která vám dodá ten kus kovu a plastu, tak vám zároveň dodává nějaký základní nástroj, který vám umožňuje vytvářet ty interaktivní prezentace nebo pracovat s interaktivní tabulí lidí v tom prostředí. Možná jenom poznámka na okraj. Vy na tu interaktivní tabuli samozřejmě můžete promítat cokoliv. Můžete tam promítat klasické prezentace, můžete tam promítat fotografie, filmy, můžete to použít jako dataprojektor, ale nevyužijete velkou část těch pokročilých funkcí nebo nástrojů, které vám případně umožní tu výuku transformovat. Smyslem těch interaktivních tabulí je pracovat s tou výukou i s tou tabulí a jiným způsobem, než jsme byli doposud zvyklí. Na druhou stranu, teď kdo z vás používá Office 2016, myslím, že tak kdo z vás používá Microsoft Office 2016, ruku nahoru. Jeden. Jsme dva, já se hlásím taky. Jo, tak třeba Office 2016 kladou velký důraz na to, že si s nějakým dotykovým ovládáním počítají, dá se do těch prezentací nebo i do textů kreslit a psát a dá se s tím skutečně jako velmi pěkně případně pracovat. To znamená, že to je třeba jedna z věcí, která se dá uvážit, i když nemáte nějakou specializovanou aplikaci. A Smart Notebook je specifický v tom, že vy vlastně v vozovkách zadarmo k té tabuli, tak máte nějaký základní balíček nástrojů. A potom za příplatek si můžete dokupovat nějaké další moduly. Typicky je to práce s 3D objekty, nebo s matematickými vzorci, nebo s něčím takovým. A umí to rozpoznávat text a tvary psané rukou. Má to jednoduché použití. A to, co je docela zajímavé, je, že to má aplikaci na tabletech, to znamená, že se dá z tablety velmi dobře propojit. A na rozdíl od OpenSumCore to umí kombinovat to, že někdo píše prstem a někdo píše perem a umí to hezky vypovědět. V případě, že tam bude chybět nějaké multimediální prvky, tak se tam všechno se tam vkládá ve flashi. Takže, což zase může být určitým způsobem omezující, protože víte, že flash není úplně ideální formát. Tak, a to, co tady vidíte, tak před sebou také prostředí Smart Notebooku. Na první pohled vypadá čistší, jednodušší. Na výběr máte z několika per. Takhle vypadá normální pero, který můžu zkusit nakreslit něco. Když budete kreslit myší, tak je to těžké, a když máte vytvarné nadání jako já, tak je to těžké.
Zajímavé je teda na rozpoznávání tvarů. Které by čistě teoreticky, ano, tady už se mi to povedlo, mohlo u mě rozpoznat to, co jste se snažili nakreslit. Tady se mu to nepovedlo v tom prvním případě a nepovedlo se mu to, protože jsem to nakreslil jako dva objekty. Ve chvíli, chcete používat pattern na rozpoznávání tvarů, tak to skutečně musí být jeden objekt. Jo, zároveň třeba poznat elipsu. Tak, pro něj nemusí být úplně jednoduché. Vidíte, že tady máme brambory, se prostě na úhelníky. A vůbec mi to nevadí. Zajímavé je kouzelné pero. Je pero, které píšete a ten text postupně mizí. Nikdy jsem nepochopil, na co je to dobré, když jste na takových těch seminářích už pro učitele, tak oni vám říkají, to je proto, že když píšete nějaký zápis, tak aby si to všichni ti žáci opisovali hned s vámi a nestráceli pak tím čas, tak je motivujete. A mi to přijde vlastně jako velmi problematické. Můžete pracovat i s kreativním perem, což je věc, které jsem také nepřišel úplně na co je, ale můžete si takhle třeba tím kreslit řetězce, smajlíků, hvězdiček, pruhů a kde čeho. Můžete samozřejmě používat gumu. A tady pozor na zradu. Vidíte, že kdybych se snažil smazat všechno, ale ve skutečnosti se dají smazat jen ty věci, které jsou nakreslené běžným perem. A zůstane vám tam skupina prvků, které se smazat nedají. A nedají se smazat proto, že jsou to nějaké aktivní objekty. A ty objekty se dají mazat prostě tak, že si musíte označit jako objekty, smaznout delete-em, ale guma je nevygumuje. Což je z různých důvodů poměrně praktické. Ke každému tomu objektu můžete přeřadit odkaz. Což se pak projeví tím, že se tady objeví ikonka zemní koule. Vy teď asi nevidíte, co se stalo, ale když jsem na to klikl, tak se mi vedle otevřel prohlížeč a v něm stránky KISKu. Můžete k tomu připojit případně nějaký zvukový komentář, třeba dobrý den, tady mě slyšíte. A v tu chvíli tady je ikonka zvuku a zase, kdybych ji zmáčkal, tak to přehraje ten zvuk. Můžete k tomu připojit případně nějaké další věci. Můžete měnit tloušku těch čár, můžete samozřejmě měnit barvu, styl. Čáry. Jo, s tím objektem se může dít. Dít hledat co. Takže to je další věc, která se tady dá dělat. Můžete samozřejmě pracovat s výplněnými objektů. Můžete mít šplení se vzorkem nebo volný směrně velké nabídky a také se tady plně případně samozřejmě můžete kdykoliv zbavit. Tak, když manipulujete s těmi jednotlivými objekty, tak samozřejmě si můžete nastavit, který ten objekt bude vepředu a který bude vzadu. Teď vidíte, že se mi změnil. Teď zase můžu tenhle přesunout dozadu a mi se zase vymění.
Tak, další věc, můžete dělat s těmi objekty, taky samozřejmě můžete otáčet, můžete měnit jejich velikost. Můžete je klonovat, to znamená, že se z něj stane druhý úplně stejný a já se s ním můžu dělat, co chci. Vysa zajímavá funkce je automatické klonování, respektive nekonečný klonovač. Já teď mi z toho udělá obrázek, který je uzavřený na pozadí. Já si z něj takhle můžu tahat do nekonečna, budu chtít trojúhelníky. A mám takovouhle zásobárnu v podstatě čehokoliv, což se může rodit na různé aktivizační hry, rozřazovací aktivity. A když to chci smazat, musím smazat i nekonečný klonováč. Dej si tu kreslit i případné rovné čáry. Je pořád prostě takovou škaredou černou barvou, ale je tu i klasický zvýrazovač. To, co je docela zajímavé, když píšete klasický barem, tak je možnost nechat si rozpoznat ten text, takže já zkusím napsat něco pěkného. A vidíte, můžete rozpoznat nějakou. To znamená, že on umí relativně velmi pěkně převádět z klasického psaného písma na textové a s tím textovým, že si už tady zase můžete pohrát, nastavit mu velikost, případně nějaký index nebo něco takového, zarovnání, tučnost, můžete si vybrat font, který je vám sympatický, můžete s ním takovým způsobem velmi dobře pracovat. Ve chvíli, kdy chcete využívat tady ten nástroj, tak se musíte snažit, abyste psali hezky. Já zkusím napsat něco méně hezky. Já to tady je můj dobrý den. A zase, když se pokusím tu věc rozpoznat, tak vidíte, že dobrý den rozpozná krásně, uvidíme, vynechá. Když budu psát na tabuli, tak to bude třetí svět ještě řádově případně zajímavější nebo horší. Možná poslední věc, kterou bych vám chtěl ukázat, je tady spousta různých aktivit. Které vlastně můžete použít jako hotové prvky a kterých se dá využít na to, že přímo nebo po nějaké jednoduché úpravě ze studenty s tím něco děláte. Tady je příklad mapy, kterou můžete editovat. Můžete tam zadat místa a popisky, ale potom chce po studentech, abyste trefili na co nejpřesnější místa. Podle toho, jak moc se přesně se trefí, tak takové mají skóre. Také zde se dají relativně snadno přidávat takové stránky. Dá se to pěkně pracovat třeba s kružítkem. Znamená, že můžete takhle udělat kružnici. Takhle druhou. Na třetí, vidíte, že kružnice se dělají krásně, dá se tu pracovat s pravítkem. Když se rozhodnete používat tady ty prvky, tak jenom je velmi praktické natrénováno, kdy se vám co kam posouvá, protože třeba práce s tím pravítkem musí být
někoho, kdo na to není zvyklý, úplně přesná, tak se může stát, že kreslíte křivolakou linku místo toho, abyste měli vidět takové krásné rovnoběžky. To znamená, třeba i na rýsování se to dá pěkně použít, dá se to použít na měření vzdálenosti. Když to používáte na tabuli, tak to pak máte spoustu dalších funkcí, jako je třeba stmívač, práce s roletami a spoustu dalších věcí. Dá se se nahrát případně celá prezentace a opravovat ji. Vzhledem ty možnosti jsou skutečně velké. Jediné, na co bych upozornil, je, že bych velmi doporučoval odlišovat interaktivní tabuli a klasickou tabuli. A ve chvíli, kdy si chystáte lekce s interaktivní tabulí, tak skutečně přemýšlet nad tím, co je to specifikum, které chcete akcentovat, co je to, co chcete, aby ta tabule zajistila. Že ta úplně nejjednodušší varianta je, že si řeknete, nebo mě mazat tabuli, já chci digitalizovat zápisky, tak to je samozřejmě relevantní cesta. A myslím si, že ta interaktivní tabule vlastně jako ve spoustě případů nabízí mnohem širší třídu možností, než jsou ty běžné. A že zároveň, když chvíli přemýšlíme o tabuli, tak je to místo, kde jsou ty věci krásně vidět, může na nich spolupracovat více lidí a otevírá to vlastně jako možnosti pro úplně nové didaktické nebo pedagogické přístupy. To znamená, že teď vám nechci radit, který ten program si máte vybrat, ale rozhodně ve chvíli, budete pracovat s interaktivní tabulí, tak vám doporučuji zkusit si alespoň pohrát s něčím, co vám případně umožní tady ty funkce interaktivní tabule využívat. Tak. Já se zase přepnu na zpátky. Tak, máme poslední asi 3 minuty na dotazy. Takže jsou nějaké dotazy. Komentáře, připomínky, všichni jste usnuli, nebo jste neusnuli. Jsou v České republice knihovny, které interaktivní tabule využívají. Zajděte třeba na křižovatku. Na křižovatce tady v Brně máme interaktivní tabule, která se využívá. Dokonce jsme měli předmět, v rámci kterého studenti ty interaktivní tabule aktivně využívali. Říct průměrnou cenu interaktivní tabule je strašně, strašně obtížné. Myslím si, že takové jako, a máte jako spoustu variant, jak to zajistit draze levně, ale taková ta standardní varianta je taková, že ta věc, která visí na zdi, tohle vás přijde asi na 20 a data projektor vás třeba přijde na 20 až 30. K tomu potřebujete mít počítač a potřebujete k tomu mít případně ještě nějaké další věci, jako je rameno na držení data projektoru a podobně. To znamená, že takový můj střízlivý odhad je někde řekněme mezi 50 a 60 tisíci za kompletní zařízení, ale velmi záleží na technologii, kterou si vyberete, záleží na tom provedení nebo na tom, jestli se spokojíte s klasickým dataprojektorem, jak moc to chcete mít. Jak moc to chcete mít interaktivní, jestli vám stačí obyčejný dataprojektor, to máme na křižovatce, kde si říkáme, nevadí nám stínění, tak potom je samozřejmě ta věc levnější a křižovatka nás stála k tomu ohledu skutečně smyšlení těch 20 tisíc. Tak, ještě nějaký dotaz? Teď nevím, jestli jsem... Máte nějakou ukázku aplikace interaktivní tabule v nových médiích? Přemýšlím. A vlastně mi asi žádná nenapadá. To, k čemu se to dá
výborně použít, tak je analýza nějaký, nebo práce s analýzou nějakých věcí. To znamená, že já jsem tady do toho tak jako bez cíleně čmáral, ale já si tady můžu vlastně velmi snadno udělat screenshot čehokoliv a teď do toho můžu kreslit, zvýrazňovat, ukazovat a přemýšlet třeba nad strukturou prvků webové stránky, nad informační architekturou nebo nad něčím takovým. Můžu zkoušet vedle sebe klást různé grafické prvky a podobné věci a tím, jak se to pěkně kreslí, jak je to velké, tak je to názorné. To znamená, že tohle je třeba první aplikace, která mě napadá. Druhá věc je, že OpenSumCore umožňuje práci s HTML5. To znamená, že vy si případně do ní můžete vložit cokoliv, co může být HTML5-kového. To znamená, že se tam může objevovat třeba tweetovací pole, se kterými zapracovat, nebo něco takového. Dá se s tím krásně kreslit do webových stránek, do podobných materiálů. Teď mi se jsem úplně odpověděl. Tak, je využití interaktivních tabulí časově náročné? Vidíte, se je to náročné jako všechno. Když chcete psát na křídovou tabuli, tak je to věc, kterou se také musíte naučit a já už to třeba úplně neumím. Znamená, že pokud se lidé zaseknou na tom, že neumí ovládat pero, tak je to prostě proto, že to nenatrénovali. Ale když to natrénují, tak je to věc, která se dá relativně snadno naučit a funguje pěkně. Je to něco, co si musíte osahat dopředu. Rozhodně to nefunguje tak, že přijdete do hodiny, nemáte nic natrénovaného a myslíte si, že to uhrajete, to neuhrajete, ale ve chvíli, kdy se na tu technologii zvyknete, tak z hlediska ovládání vám spíš ten čas v hodině šetří, než nešetří. A pokud jde o přípravu prezentací, tak je to podobné jak s PowerPointem. Máte připravit si dobrou prezentaci s PowerPointem, také není snadné, také to zabere čas a tady to máte možná výhodnější v tom, že tam můžete nechávat spoustu bílých míst, do kterých potom něco dopisujete nebo nějakým způsobem s tím pracujete. Jo, ale je to věc, která se musí natrénovat ostatně jako všechno. Že PowerPoint se také málo kdo naučí, takže se na to podívá a ta věc spadne z nebe. Tak, možná poslední odpověď. Možná je to ta věc, kterou bych trénoval v orientačním týdnu, ať ti lidé mají týden na to, ať se to hezky osahají, vyzkoušejí a zvyknou si a nemají z toho stres. Případně je to věc, která se dá říct studentům, podívejte se, pojďte mi s tím pomoct, protože já to neumím, ať studenti budou mít radost, protože mohou pomoci a mají ten rozměr participace na té věci. Tak, mě už tady píšou, že musím končit, takže já vám děkuji za pozornost, omlouvám se za problémy se zvukem na začátku přednášky a přeji vám pěkný zbytek večera a užijte si další přednášející a přednášky.
Takže tam začne vydávat zvuky do vás. Tak ještě jednou vám přeji pěkný podvečer a vítám vás na dalším z webinářů dnešního odpoledne, dnešní série KISKU. Jmenuji se Pavlína Mazáčová a tématem mého webináře jsou cloudové služby cloud ve vzdělávání. Ten můj příspěvek bude mít takovou teoreticko-praktickou rovinu, protože nevím úplně přesně, jakou cílovou skupinu mám před sebou, což je pro lektora vždycky trošku oříšek, takže neví, jak pojmout danou vzdělávací aktivitu. Takže pokud tam bude víc teorie, takové, které už rozumíte nebo kterou znáte, tak se za to omlouvám, ale opravdu je potřeba tu cílovku nějak pojmout, což jsem se snažila. Tak v prvním slajdu tady vidíte to, jak asi se vyvíjel cloud v nějaké retrospektivě, to znamená, co to vlastně přináší do dnešního světa, od kdy můžeme vlastně mluvit o něčem, co považujeme za cloud a jak se ten cloud významově přenáší do současnosti. Když se zabýváme termíny cloudové služby cloud, tak je jasné, že jsou to služby, které se stále častěji integrují do počítačů, do tabletů, do moderních dotykových technologií a do jejich operačních systémů. Když bychom se vrátili na ten předchozí slide, tak je jasné, že v podstatě cloud využíváme od úsvitu internetu, kdy jsme byli schopni poprvé poslat vlastně po internetu poštu mailem. Rozdíl mezi cloudovou službou a cloudem je asi v tom, že vlastně ten cloud je nějaký proces nebo nějaké prostředí provozování služeb a aplikací do té doby známých pouze z desktopového prostředí a nově vlastně také na internetu. V současné době si myslím, že termín cloud se používá hlavně v souvislosti s ukládáním dat nebo se vzdáleným přístupem výpočetním výkonu. Když bychom se měli bavit o principech cloudových řešení, tak je to přesně služba nebo aplikace, která nepracuje na lokálním počítači, ale je založena na pomyslném mraku, oblaku, tedy na síti počítačů či serverů umístěných někde v kyberprostoru. V rámci služeb potom klient používá aplikace nebo pracuje přímo v prostředí svého internetového prohlížeče. Takovými základními nebo nejobecněji vnímanými službami cloud na cloudovém principu jsou vlastně e-mailové služby nebo také sociální sítě. Přes ně lze tady tohleto téma vlastně dobře pochopit. Dá se říct, že do cloudu lze v současné době zařadit také všechny webové stránky, služby a aplikace. Z těch nejznámějších můžeme jmenovat Wikipedii nebo Facebook či Acro. Když bychom se bavili o cloud computingu jako jakémsi prostoru, principu, tak bychom mohli určitě hledat nějaké pozitivní a negativní rysy. Máte je tady před sebou v té tabulce. Nebudu je tady samozřejmě pročítat všechny, já snad vyberu jenom některé. Jako pozitiva je určitě možné jmenovat nezávislost na používaném zařízení, mobilitu, je dostupný vlastně odevšad prakticky v každé chvíli na každém místě. Má malé nároky na hardware uživatelů. Jak si řekneme za chvíli, tak jeho pozitivem může být také cena, snadné sdílení, publikování, bezpečnost, kterou zajišťují poskytovatelé, služeb, řada aplikací pro školní prostředí a výuku, navíc mnoho z nich je také zdarma, takže těch pozitiv bychom našli určitě hodně. Jsou však také negativa, se kterými je potřeba počítat v oblasti cloudu a cloudových služeb, a to je hlavně závislost na kvalitním připojení internetu, také na poskytovateli. Potom je také samozřejmě potřeba vnímat jakousi bezpečnost, protože data jsou v rukou poskytovatele služeb a ne každému vlastně uživateli je tohleto akceptovatelné, příjemné. No a potom vlastně ta negativa mohou být také specifiky určitých zařízení webových prohlížečů, protože někdy může nastat problém s jejich funkcí. Když bychom se měli potom úžeji zaměřit vlastně na využívání cloudových služeb ve vzdělávání, tak je možné se tady s tímhle tématem vlastně zamýšlet se nad ním ze dvojího úhlu pohledu. Jednak vzít cloudové služby jako jakýsi cíl vzdělávání, k
ke gramotnostem pro 21. století. Na druhou stranu je zase možné cloudové služby považovat za nějaké nástroje. Nástroje pro práci s nějakými dalšími prvky, nástroje pro jiný způsob vzdělávání, pro jiný přístup k práci s informacemi, práci se vzdělávacím obsahem. A vlastně tyhle ty dva úhly pohledu se prolínají i tím mým příspěvkem. Obecně lze říci, že cloudové služby v současné době jsou považovány za takový základní synergický prvek moderního digitálního vzdělávání, moderního digitálního ekosystému, každé instituci, která se zabývá vzděláváním. Já budu mít některé ty slajdy více zaměřené na to školství formálního typu, ale myslím si, že i informačním pracovníkům, knihovníkům, kteří se dostávají do kontaktu se školou prostřednictvím vzdělávacích programů, je dobré pro ně vlastně některé ty informace mít, aby si i ten knihovník dokázal představit, v jakém režimu funguje daná škola, se kterou třeba pracuje, se kterou je v kontaktu, se kterou interaguje, protože někdy ty rozdíly mezi vnímáním cloudu a jeho významu a ve schopnosti vlastně používat ho jsou velké mezi učiteli nebo mezi pedagogickou veřejností a třeba informačními pracovníky nebo knihovníky, což nemusí být na první pohled bez znalosti podrobností tak zřetelné. Obecně cloudové služby se samozřejmě velmi do škol v současné době prosazují, protože vlastně dokáží jednak změnit přístup k výuce, k vnímání vztahu mezi žákem a učitelem. Dokáží také změnit vlastně přístup k vnímání propojenosti formálního školního prostředí se školním prostředím neformálním nebo s prostředím informálního učení, které probíhá mimo školu, doma, v zařízeních, které si děti nosí sebou vlastně na každém kroku. Díky vlastně používání cloudu lze vlastně přistupovat ke službám, které poskytuje odevšak z jakéhokoliv zařízení, které žák vlastně může používat v různých situacích, ve kterých se během dne vlastně vyskytuje, ať již je ve škole, ve družině, v nějakém kroužku, kdekoliv. A je potřeba také myslet na to, že používání cloudových služeb ve školách vlastně dokázalo velmi výrazným způsobem omezit a opustit tu zažitou náročnou praxi při provozování vlastních serverů a úložišť. Více se soustředit vlastně na využívání těch digitálních technologií pro samotnou školní praxi, pro cílenou vlastně praxi, která je zaměřena na rozvoj digitálních dovedností. Když bychom se měli bavit o těch službách, které považujeme v vzdělávání za takové základní a zároveň i výběrové, protože je možné si vybrat podle operačních systémů, na kterých vlastně běží, tak bych vybrala asi tady ty čtyři oblasti. A to jsou samozřejmě aplikace a služby od Google, Microsoftu, aplikace, které se týkají Appleovských zařízení a možná bych vybrala i Dropbox. Jednotlivým oblastem se teďka budu chvíli věnovat a zase to budu provazovat možná s nějakými praktičtějšími záležitostmi. Co se týká googlovských aplikací, tak vlastně Google Apps zahrnuje základní služby, jako je Gmail, kalendář, Google Disk, dokumenty, kontakty, skupiny, webové stránky. Patří k němu také služby jiné, které vlastně slouží potom ještě k aktivaci správce domény, a to je Blogger nebo Google Analytics, Google Plus, což je sociální síť, anebo vlastně nástroj Hangout. Je možné do toho systému potom ještě implementovat další aplikaci, kterou vyvíjí třeba vývojáři třetích stran. Ale to nebude úplně předmětem tohoto příspěvku. Co se týká balíku, které vlastně poskytuje Google, tak se využívají jednak ty, které jsou pro komerční oblast, potom jsou balíky, které jsou určeny pro neziskový sektor, ale nás by asi mělo nejvíce zajímat to, co se týká vlastně vzdělávání jako takového. To znamená Google Apps for Education, což je vlastně sbírka nebo balík, který provozuje systém zdarma a je určen právě pro školy, pro vzdělávací, především pro vzdělávací účely. Jsou v něm vlastně integrovány vlastně prostory pro ukládání dokumentů, tabulky, prezentace, další software, e-mail, kalendáře, kontakty. Zkrátka je těch vlastně možností, které cloudové řešení nabízí velké množství. K
Kromě toho ještě existuje vlastně Google Classroom, který vlastně umožňuje učitelům, aby dokázali spravovat jednoduchým způsobem výukové materiály, aby dokázali pracovat se zadáváním úkolů, kontrolovat je, evaluovat je. Zkrátka je to takový univerzálně využitelný, moderní didaktický nástroj. Když bychom se bavili o Gmailu, tak je to služba, kterou tady asi představovat nemusím. Z hlediska vzdělávání se určitě hodí vlastně říct, že ve chvíli, kdy začneme používat ten Gmail například tak, že využíváme štítky nebo některé jeho funkce, tak vlastně tím posouváme i ten svůj způsob učení, organizování informací někam dále, někam vlastně do lepšího světla. Takže vlastně i prostřednictvím používání, správného používání a využívání funkcí, které Gmail nabízí, dochází vlastně k učení, k sebevzdělávání na jakékoliv úrovni, kterou člověk vlastně v tu danou chvíli potřebuje. Kromě těch základních funkcí je jasné, že Gmail umožňuje také vyhledávat pomocí operátorů, filtruje, má také nebo umožňuje člověku, aby doručené přílohy ukládal přímo na Google Disk nebo je upravoval potom ve složce dokumenty, což zase může být zajímavé z hlediska třeba práce učitele nebo vzdělávatele s žáky, se studenty na nějakých společných úkolech, kde vlastně se domlouvají, jakým způsobem bude fungovat jejich základní komunikace a zpráva a posílání vzdělávacího obsahu. Takže v tomhle úplně jednoduchém principu se také hledat nějaké základy toho pokročilejšího už přístupu ke změně v tom vzdělávání. Dalšími funkcemi Gmailu můžou být právě pro vazby, což je zajímavé a je to důležité celkově pro cloudové služby, že se provazuje několik aplikací, několik možností, že vlastně lze využívat více věcí najednou a integrovat vlastně služby dohromady do sebe. Každý Gmail nebo e-mail je možné propojit s kalendářem nebo také s aplikací úkoly, což se může velmi dobře hodit, jak ve chvíli, kdy potřebuji si nastavit já své úkoly, které mám před sebou, potřebuji je spravovat, mít vlastně přehled v tom, kam ve svém učení například směřuji, jak jsou úkoly provazovány třeba s předměty, které mám před sebou, s povinnostmi, které mě čekají. A vlastně také je do toho ještě provázán nástroj Hangout, který může taky dobře fungovat při komunikaci, učení se, reflektování úkolů, komunikování vlastně problematických míst ve chvíli, kdy třeba mám zadaný nějaký společný úkol, na kterém pracuji se svými spolužáky. Služba Google Kalendář se zdá také velmi jakoby základní, primitivní, naprosto samozřejmá, ale i ona poskytuje některé dobré funkce, jako je třeba úkol, zase za funkce těch úkolů vlastně umožňuje vytvářet seznamy, zase provazovat to s kalendářem a stanovovat datum jejich plnění. Takže vlastně i tady prostřednictvím toho jednoduchého Google kalendáře zase se člověk může v tom cloudovém prostředí učit, pracovat se svým časem, s time managementem, zkrátka je to jakýsi zase nástroj na sebevzdělávání v této oblasti. Dalším důležitou funkcí nebo aplikací jsou Google dokumenty, které umožňují vlastně kancelářské řešení pro práci s texty, tabulkami, prezentacemi. Je to zase něco, co určitě každý, kdo s Google dokumenty pracuje, zná, ale je možná, že ne každý zase umí rozkliknout ty funkcionality, které Google dokumenty mají a které je dobré a možné používat. Určitě lze využít sdílení, vlastně sdílení dokumentů s ostatními osobami, se spolupracovníky, se studenty. Určitě je možné pracovat na jednom dokumentu, na jedné tabulce, současně v jedné chvíli. Určitě je možné zařazovat při své práci na společném dokumentu poznámky, komentáře, vše je barevně označeno, takže ve chvíli, kdy pracuje na jednom úkolu více lidí, tak je velmi zřetelné, kdo právě, kde se nachází, kdo tam ty komentáře přidává, kdo ten daný tu danou část textu doplňuje, upravuje. Takže všechno je velmi přehledné a dohledatelné. Dokumenty vlastně podporují také verzování, a což je také někdy důležité ve chvíli, kdy potřebují nějaké části textu, úkolu se vrátit a vyhledat v něm třeba změny, které proběhly, nebo ty změny vrátit.
Když bychom se teď zaměřili na to, jak se dá vlastně Google dokumenty využívat přímo ve vzdělávání, tak je jasné, že je to vhodný nástroj například pro přípravu výukových materiálů. Protože tyto výukové materiály mohou být prostřednictvím Google dokumentů i hned sdíleny, publikovány, to znamená, člověk nachází okamžitou odezvu na to, co vytvořil, a dá se s ním velmi dobře pracovat přímo ve výuce, v hodině, v semináři, v jakémkoliv vzdělávacím programu, který vlastně připravujete třeba pro studenty nebo také pro kolegy. Také je dobré vlastně si uvědomit, že prostřednictvím Google dokumentů pracujete tak, že nemusíte nutně nahrávat nebo publikovat na web, a všechny materiály máte vždycky na stejném místě, na jednom místě, a víte přesně, jakým způsobem je máte uloženy ve chvíli, kdy se dokážete pracovat s tou organizací informací a vytvářet si tam nějaké struktury. Google dokumenty se také dobře používají pro tvorbu testů, anket, dotazníků, což je docela dobrý prostředek pro současné vzdělávání, kdy si vlastně učitel, lektor, vzdělávatel může přímo ve své hodině vytvářet takové malé mini výzkumy, na základě kterých vlastně sleduje, kam se studenti, kam se žáci dostávají ve výuce, co chápou, co nechápou, jaké jsou jejich vzdělávací potřeby. Tomu slouží vlastně Google formuláře, což jsou vlastně právě, což je jedna ze složek Google dokumentů. A v Google formulářích vlastně máme k dispozici velké množství nejrůznějších šablon, které nám umožňují vytvářet právě různé ankety, dotazníky na různá témata. Dají se do nich vkládat také obrázky nebo nahrávky nebo z YouTube, takže můžou vlastně být i ty formuláře obohaceny dalším vzdělávacím obsahem. Google formuláře také umožňují vlastně vytvářet takové statistiky jednoduché, a ty potom vlastně se nám zobrazují v tabulce, která je uložena také na Google disku ve stejné složce, kde je formulář, takže s těmi statistikami se potom dá dobře pracovat a můžete je využít vlastně pro své potřeby, ať už se týkají třeba zlepšení výuky, úpravy vzdělávacího obsahu, komunikace se studenty. Těch možností je samozřejmě hodně a vždycky záleží na smyslu nebo na cíli, pro který jste ten daný formulář využili. Určitě bychom se tady mohli bavit také o Google disku, což je samozřejmě cloudové úložiště, které vlastně Google má, a je to vlastně úložiště, které je konkurenčním k úložištím jiných operačních systémů. A je dobré hlavně proto, že má nějaký volný prostor, který je zdarma, a potom se vlastně dokupují další prostory podle toho, jak moc s Google diskem pracujete, do jaké míry je to pro vás třeba nástroj, který využíváte pro každodenní třeba pracovní potřeby nebo pouze třeba pro svého koníčka. K nástrojům Google, ke cloudovým nástrojům patří také sociální síť Google+, která se zdá, že nemusí být úplně provázána s možností vzdělávací, ale já bych to tak úplně neviděla, protože zase umožňuje vytvářet takové kruhy, určité kruhy, do kterých si skládáme, jsou nám skládáni vlastně lidé, se kterými pracujeme, spolupracujeme, komunikujeme podle témat. A v rámci těch kruhů vlastně se vytváří sdílecí prostor pro tok informací a můžeme vlastně i na základě práce těchto kruzích vlastně fungovat, vzdělávat se, posouvat se dál v určitých oblastech, ve kterých jsou dané kruhy tematicky vytvářeny, které nás zajímají. No a vlastně, když je do toho ještě integrován nástroj Hangouts, tak ten nám pomůže vlastně zase vytvářet určitá setkání, videočety, a i tím se vlastně posouváme dál v tom vzdělávání, a ve chvíli, kdy se Hangouts třeba dá použít i pro vzdálený přístup třeba ke studentům, kteří nemohou být s námi na jednom místě v učebně, tak je to potom vynikající nástroj opravdu na spolupráci, na získávání zpětné vazby, na komunikaci, na i odborná témata, nejen na témata, která se týkají běžné komunikace. Je samozřejmě dobré, že k dispozici jsou také mobilní aplikace, které nám potom umožní pracovat s tímto nástrojem kdekoliv, na jakýchkoliv zařízení, z jakéhokoliv místa. Když bychom se posunuli dál k Microsoftu a k jeho cloudovým službám, tak zase jenom stručně
připomenu úložiště, neomezené úložiště, vlastně online a balíkem, a balík aplikací Office 365, který je známý především, protože velmi dobře funguje ve školním, ve vzdělávacím prostředí. Obsahuje základní nástroje, se kterými pracujeme v běžném školním pracovním provozu, to znamená textový editor Word, PowerPoint, tabulkový procesor Excel, programy, které spravují poštu, kalendář, kontakty a spoustu dalších aplikací. Dobré je to, že školy vlastně v České republice mají Office 365 vlastně zdarma, jak pro učitele, tak žáky, a umožňuje to vlastně velmi rychle přizpůsobit vlastně ekosystém vzdělávání ve škole možnostem, které vlastně cloudové úložiště a vůbec práce s cloudy nabízí. Office 365 má určitě spoustu předností. Přístup k němu zase je odkudkoliv, umožňuje vytvářet dokumenty, spolupracovat na libovolného množství zařízení. Má známé uživatelské rozhraní, které vlastně nespůsobuje nějaký technostres, prostě je to rozhraní, které člověk má vžité a také se snadno přechází vlastně z Office Online do desktopových aplikací se všemi funkcemi, ani by člověk tam vlastně přicházel k nějakým problematickým bodům. Co se týká systému Office 365, tak potom vlastně asi bych upozornila na to, že té verzi Education je k dispozici vlastně ve takových třech plánech. V tom plánu A2 jsou teda očíslovány A2, A3, A4. V tom plánu A2 je ekvivalentem produktu Google Apps a je tam vlastně nabídka zdarma, bez nějakých desktopových aplikací, a v těch vyšších plánech potom umožňuje školám pracovat vlastně na desktopových kancelářských aplikacích. Takže je to zase o tom, jak daná škola, jak dané vzdělávací zařízení chce vlastně rozvíjet své digitální prostředí. Co se týká Office 365 Education, tak je to vlastně kolekce, která určitě patří do současné školy, protože umožňuje kompletním způsobem změnit přístup k výuce. Je zdarma samozřejmě tady učitelům i žákům a umožňuje používání jak online Office aplikací, tak má úložný prostor, který má určitou velikost a existují také v tomto nabídce SharePointové weby. Když bychom se měli tady těmi jednotlivými částmi Office vlastně teď zabývat chvíli, tak já jenom zase stručně projdu. Jednak je to tedy Word, který umožňuje vytvářet, upravovat jakékoliv dokumenty a některé jsou tam zase umožněny vkládat prostřednictvím šablon, kterých tam máte velké množství k dispozici. Takže to si myslím, že je docela dobrá pomůcka nebo dobrý nástroj, který se hodně využívá vlastně nejen ve školách, ve vzdělávání, ale využívá se i vlastně ve chvíli, kdy učitel nebo žák potom funguje třeba mimo to školní prostředí. Zase je dobré, že vlastně všechny ty dokumenty se editují společně v reálném čase a dá se k ním ještě vlastně připojit další vlastně bezplatný doplněk, jako jsou služby Wikipedie. Co se týká Excelu, tak zase umožňuje pracovat v těch známých Excelových listech, změny se automaticky ukládají. Excel umožňuje také vizualizaci informací do grafů, do tabulek, což dává zase tomu vzdělávání daleko jiný vlastně kontext, protože například ve chvíli, kdy pracujeme s těmito jednoduchými nástroji už třeba se studenty na střední škole nebo s dětmi na základní škole, nebo si dovedu představit tu práci i v rámci třeba lekcí informačního vzdělávání, tak lze vlastně učit žáky tady tímto prostřednictvím jednak vytvářet vizualizace, vytvářet grafy, ale také je vlastně umět číst, analyzovat, kriticky je vnímat, což si myslím, že není úplně samozřejmé a ne každý žák v dnešní škole tohle to umí. Samozřejmě, že Excel umožňuje také spolupracovat online v reálném čase, což je přednost, kterou vlastně cloudové řešení nabízí.
V rámci balíčku Office je možné pracovat také na společně vytvářených prezentacích, PowerPointových prezentacích, což ve chvíli, kdybychom se bavili o školním prostředí, tak je to velmi dobrá pomůcka pro rozvíjení jednak určitých komunikačních dovedností, kompetencí spolupracovat, vytvářet vzájemně nějaký společný cíl, na kterém se podílejí všichni. Tak si myslím, že se dá tahle ta aplikace používat také třeba umovně ve chvíli, kdy vedu nějaké vzdělávací aktivity a jejich součástí je třeba vyhledávání informací, jejich zpracování a prezentování. Ve chvíli, kdy má knihovna dostatečný počet nebo alespoň některá zařízení, na který lze takto pracovat, nebo si přinášejí žáci zařízení s sebou z domu, tak bych to považovala za docela fajn nástroj, který může přinést taky docela zábavu, nejenom čistě to vzdělávání. Dá se spolupracovat zase v týmech, ve skupinkách, takže i podporuje to opět ten přístup k tomu moderně pojatému vzdělávání založenému opravdu na spolupráci, úkoly na čistě individuálním přístupu k vzdělávacímu obsahu. Tady jenom na ukázku máte nějaké některé z těch šablon, které balík Office Online poskytuje. Pro vzdělávací účely se určitě hodí třeba šablona životopis, která může být základem pro vzdělávací programy pro žáky, umovně třeba pro ty, kteří se chystají opouštět základní školu a měli by ty životopisy psát, takže tohle může být docela dobrý zdroj k tomu, jak se nachystat nějakou lekci, například i týkající se té dokumentové gramotnosti. Pak tady vidíte další šablony, které zase umožňují vytvářet různé prezentace, seznamy, jsou tady šablony na kalendáře, takže dá se s tím velmi vyhrát a vytváříme se z toho digitální vzdělávací objekty, které se dají potom dále hodně s ohledem na cíl hodiny nebo cíl výuky využívat. Mně se velmi líbí časové osy, které si myslím, že taky není špatné občas použít ve chvíli, kdy pracujeme s tématem, které nějakou časovou osu umožňuje jak vytvářet, tak se o ní bavit. A může to být také součástí třeba nějakých vzdělávacích lekcí, které provazují třeba nějakou čtenářskou gramotnost z texty, které pracují s nějakým literárním dějem, literárním historickým dějem. Ale můžou to být jakákoliv témata, která snesou a vyžadují orientaci v nějakém časovém horizontu. Náleží to zase na tom, pojmeme to dané vzdělávání. Obecně všechny tyto aplikace, vlastně řešení, která Cloud nabízí, tak bych řekla, že jejich velkou devizou je právě ta spolupráce v reálném čase. Kdy vlastně my můžeme společně se žáky, se studenty, ale i ve chvíli, kdy jsme třeba studující, pracovat na nějakém tématu v reálném čase, sledovat změny, kterými text například, který vytváříme, prochází, vlastně na ty změny také nějak reagovat, interagovat společně. To, že Cloud umožňuje spolehlivé sdílení a úpravy dokumentů, to je určitě taky velmi podstatné, protože se dá využívat vlastně nějakých dřívějších konceptů, dřívějších verzí. Dá se zkrátka navazovat na to, co člověk nějakou chvíli má hotové, potřebuje se s tím nějakým způsobem zase dále zabývat. No a důležitým hlediskem při výběru cloudových řešení je samozřejmě také synchronizace souboru cloudu s počítačem, což umožňuje zase plná kontrola na úložišti, které k danému operačnímu systému patří. Ve chvíli, kdy se bavíme o významu sdílení cloudu, tak určitě to sdílení je velmi rychlé, je snadné. Vlastně pomocí tlačítka sdílet můžete vlastně k úpravám pozvat jakýkoliv počet lidí, který chcete, aby se na tom našem dokumentu podíleli. V Outlooku můžete připojovat soubory z OneDrive. Můžete vlastně vytvářet určité centralizované myšlenkové koncepty, uspořádat poznámky k danému tématu, pokud pracujete třeba se studenty nebo se spolužáky na nějakém tématu. Takže můžete vlastně i tímhle tím způsobem celé to téma rozvíjet, doplňovat ho videí, kresbami, fotkami, poznámkami. Zkrátka umožňuje to velké množství interakcí, které
jsou v tom současném vzdělávání potřebné. No a ve chvíli, kdy se bavíme o vlastně spolupráci, tak je jasné, že tahle ta řešení umožňují zobrazovat, upravovat dokumenty, spolupracovat vlastně na různých zařízení pomocí nového prohlížeče. Nepotřebuje vlastně tam nenutná žádná instalace a Office jsou vlastně k dispozici taky neomezený. Tak, no, tady je další služba. Upozorním, že vlastně v té prezentaci je, ale vzhledem k tomu, že čas letí, tak se posouváme trošku dále. O OneDrive si myslím, že také není úplně potřeba se příliš rozšiřovat nebo příliš dlouho o něm mluvit, protože zase je to něco, co je součástí celého toho balíčku Microsoftu a můžete se zase podívat tady na ten místě, který tady mám, jaké typy dokumentů, co všechno se zpracovává, jakým způsobem můžete k tomuto řešení přistoupit. Přednosti OneDrive, asi bych řekla, že přístup odkudkoliv, spolupráce, sdílení zase, jakékoliv zařízení, sdílet také fotky, soubory na počítači nebo i v mobilních zařízeních a spolupráce s ostatními. Takže opět dobré. Tak, dívám se tady, jestli tady nejsou nějaké potíže. Nejsou. Tak, posouváme se ještě kousek dál. Připomněla bych možná třetí koncept, který by tady bylo dobré, když bychom si srovnávali ty jednotlivé cloudové systémy, tak samozřejmě i operační systém iOS má ten svůj a zase je možné s ním nějakým způsobem fungovat a naučit se s ním pracovat. Tak, když bych měla teď ještě ukázat nebo naznačit, jaké další nástroje lze v tom cloudu využívat, tak určitě je to vlastně cloudový prezentační software Prezi, který umožňuje zase spolupracovat na vytváření jedné prezentace ve více lidech, což si myslím, že může být zajímavé právě tehdy, kdy je třeba cílem vašeho vzdělávání vytvářet nějakou prezentaci, pracovat, naučit vlastně žáky nebo studenty pracovat s touto webovou aplikací a samozřejmě zase má výhodu, že sdílí a prezentuje projekty kdekoliv, odkudkoliv. Dobrou službou, která je využívána při práci s cloudem, je také integrovaná služba YouTube, která vlastně umožňuje vlastně nahrávat a sdílet výuková videa pod účet na Google Apps, který má každý uživatel. Příklad bych uvedla to, jak pracujeme třeba na Kisku s videí, která pořizujeme jak ve výuce, tak například do bloku expertů, což je vlastně takový dlouholetý předmět, který má také své místo v tom digitálním prostředí. Takže pokud by vás zajímalo tohleto, jak se provazuje, tak se podívejte třeba právě na YouTube kanál Kisku, kde bude spousta zajímavých odkazů na spousta na zajímavá videa. Tak, když bychom ještě měli se více pobavit o dalších možnostech, jak využívat cloud ve vzdělávání, tak určitě bych řekla, že je to věc, která se netýká pouze žáků nebo studentů, ale ve chvíli, kdy cloudové řešení vstupuje do nějakého ekosystému školy, tak jeho vzděláváním nebo vzděláváním na něm by měl projít vlastně každý člověk, který v tom ekosystému funguje. A to je samozřejmě také třeba ředitel školy. Takže já jsem tady jenom uvedla takovou modelovou situaci, která vlastně ukazuje, jakým způsobem se mění práce s informacemi, práce vlastně se sdílením informací ve chvíli, kdy nepoužívám žádné cloudové řešení a kdy cloudové řešení používám. Takže máme tady vlastně možnosti modelové situace, která se týká nějaké konkrétní práce ředitele s rodiči a s učiteli. Takže vidíte, že jsou tady tři možnosti, které má učitel ve chvíli, kdy potřebuje, nebo ředitel ve chvíli potřebuje získat informace od svých 30 kolegů k nějakému konkrétnímu tématu. Když se podíváte na ta tři řešení, nebo na ty tři možnosti, které má, tak je jasné, že ta třetí varianta určitě je tou, kterou by se měl vydat ve chvíli, kdy chce využít cloudová řešení k tomu, aby
pracovala efektivněji a aby se vlastně informace dostaly do místa, do kterého se dostat mají. Určitě se dá pracovat s cloudem také ve chvíli, kdy učitel vykládá novou látku nebo kdy knihovník, který učí, prezentuje nějaký nový vzdělávací obsah a chce si předem zjistit, co děti, které k němu přišly do výuky, uznají nebo co by je zajímalo. Potom samozřejmě zase pracuje tak, že umístí někam odkaz na sdílený dokument, do kterého vlastně ostatní vkládají své informace a potom se s nimi dá jako s nějakými prekoncepty pracovat vlastně v té dané lekci, té dané hodině. Dá se samozřejmě ty informace také vytisknout a navazovat na ně potom další vzdělávací obsah. Práce na společné prezentaci zase umožňuje jednak sdílení práce učiteli, bezprostřední hodnocení, navazování nových informací, evaluaci společnou, diskuzi. Takže vlastně to rychlé řešení, kdy vlastně vytváříme velmi rychle nějaký vzdělávací obsah, nám umožňuje na něj reagovat, interagovat s ním, okamžitě vlastně hledat otázky, které se toho vzdělávacího obsahu týkají, hledat na ně odpovědi. Zajímavou a samostatnou kapitolou, jak využívat cloudová řešení ve vzdělávání, samozřejmě vytváření taky elektronických portfolií, což jsou vlastně výstupy, které má každý člověk za sebou, ať je to žák, nebo je to i dospělý ve chvíli, kdy se třeba vzdělávají učitelé k nějakým dalším kompetencím, tak i učitelů se mohou e-portfolia týkat. A zase jde o to, aby dokázal každý nějaký ten vlastně materiál nějakým způsobem dostat do elektronické podoby, nazdílet ho, umět s ním interagovat, mapovat, kriticky s ním zacházet. Takže tohle také může být zajímavým zdrojem třeba do nějaké výuky nebo do lekcí v knihovnách. Zajímavou aplikací nebo službou, kterou bych tady jenom ukázala, tak je vlastně služba, která nám umožňuje vytvářet nástěnky. Nevím, jestli něco takového je pro vás přijatelné nebo zajímavé. Ty nástěnky vznikají na základě toho, že se tam přidávají vlastně lepítka, vzkazy, obrázky, komentáře, odkazy. S těmi nástěnkami se dá pracovat zase, takže vytvoříme nějaký úkol, definujeme ho, uložíme znění otázky a k němu se potom vlastně připojují jednotliví studenti, jednotliví žáci, kteří označují ta svá lepítka a my máme vlastně během krátké chvíle přehled o tom, kdo odpovídá, kdo reaguje na náš úkol, kdo komentuje. Čili je to zase o nějaké velmi rychlé zpětné reakci na nějaký vlastně vzdělávací proces, který probíhá velmi rychle, například u dané hodině nebo s nějakým krátkým časovým odstupem. Ty nástěnky také umožňují třeba generovat otázky k nějakému tématu, což je zase velmi zajímavá oblast. Vytvářet otázky, definovat otázky je jedna z nejtěžších věcí, která se vzdělávání týká. Takže můžeme podpořit vlastně díky tomuto nástroji také studenty, aby dokázali vytvářet nějaké takovéto otázky. Nástroji, které se dají využívat v cloudu pro společnou práci na nějakém tématu, jsou také myšlenkové mapy. Tady vidíte jeden z nástrojů z aplikací před sebou. Zase vlastně výhodou toho je, že opravdu se na ní mohou podílet všichni, kdo chtějí spolupracovat a umožňuje také vytváření a sdílení toho webového odkazu. Takže zase můžeme třeba zadat na jeden úkol, aby si studenti vytvářeli třeba ve dvojicích mapy a potom ty mapy společně porovnávat, hledat v nich vlastně shodná místa, rozdíly a vlastně diskutovat o tom, jakými myšlenkovými pochody ti studenti procházeli ve chvíli, kdy ty mapy se třeba nějak výrazně mění v určitých rysech nebo v určitých částech. Tady je potom ještě zase jiná aplikace, která nám umožňuje opět spolupracovat a vytvářet společně myšlenkovou mapu, která zase je taky vhodná instalovatelná do Google disku a dá se vlastně k této online aplikaci přistupovat vlastně právě z Google disku. Asi není prostor věnovat se vlastně všem možnostem, které cloudové služby nabízejí, ale určitě by stálo za to věnovat třeba pozornost i počítačovým hrám, jako jakémusi fenoménu, který velmi výrazným způsobem ovlivňuje vzdělávání a může vlastně mít vlastně vliv i na to, jakým způsobem třeba děti pojímají
práce se vzdělávacím obsahem od toho raného dětství, kdy k těm počítačovým hrám vlastně přistupují bez třeba ještě znalosti nějakých cílených prvků, které se týkají vzdělávání. A potom se ty počítačové hry stávají součástí vzdělávacích obsahů. Zajímavou kapitolou je potom také práce třeba s multimediálními soubory, co jsem tady před chvílí naznačila i s tím, jak jsem tam mluvila chvíli o tom, o té provazbě s těmi YouTube zdroji. Obecně cloudové služby proměňují vzdělávání vlastně tak, že umožňují proměnu vztahu mezi učitelem a žákem. Proměňuje jejich roli. Učitel vlastně přestává být takovým tím vlastně hlavním strůjcem celého toho vzdělávacího obsahu, vstupuje více do toho partnerského vztahu se žáky, do pozice jakéhosi facilitátora, mentora, který vlastně pomáhá v jakémsi směřování, usměrňování, hledání limitů ve vztahu žáka ke vzdělávání, jeho cestě vlastně za vzdělání. Nemusí se to samozřejmě týkat jenom školy, týká se to obecně nějakých i pracovních prostředí, kde je možné se takhle vlastně vzdělávat prostřednictvím technologií. Určitě stojí za to zmínit tady vlastně službu BIOT, která nebo princip vzdělávání BIOT, která je založená na vlastně tom, že využíváme zařízení, které si nosí žáci, studenti sebou do školy, do vzdělávacího prostředí. Může to být samozřejmě také do knihovny, ve chvíli, kdy přicházejí na nějaké vzdělávací programy. A pracujeme tak, že tyhle ty jejich technologie vlastně se stávají integrovanou součástí práce na vzdělávacím obsahu, práce na konkrétní cíli, který má knihovník nebo učitel. Když bych měla teď říct, jestli nebo kolik pozitiv a proč lze pro cloudové služby vyslovit ve chvíli, kdy se o nich bavíme v kontextu vzdělávání, tak bych asi těch 10 plusů nebo to desatero dokázala, mohla říci. Jednak se to týká ukládání dat na chráněných serverech. To znamená, tam je jakási jistota, že ten cloud je bezpečnější než ukládání dat třeba na pevném disku vašeho počítače a umožňuje vlastně jednoznačně formovat určitou komunikaci. Druhým plus pro cloudové řešení je to, že nezáleží na platformě vlastně zařízení, které člověk má, protože se dají používat různorodá, i když samozřejmě některá zařízení jsou používaná v tom školním prostředí více, některá zase méně. Teď v současné době samozřejmě více vstupují technologie na Androidě, na Androidích operačních systémech nebo Chrome, ale do minulé doby, dejme tomu třeba ještě tak 2, 3, 4 roky předtím, to byly spíše technologie Windowsovské. Třetím takovým prvkem, který by řekl, že ano, plus, proč vlastně se cloudu věnovat, proč se s ním s kamarády, proč ho využívat, tak je samozřejmě snadný přístup webovým prohlížečem. To znamená možnost využívat i mobilní zařízení, počínají notebooky, tablety, chytrými telefony, všechno, která umožňuje to současné vzdělávání využívat. Všechny sdílené materiály jsou tedy dostupné odkudkoliv, je tady jasná, ale podmínka a to je vlastně dobrý přístup. Dalším takovým plusem pro cloudové služby, pro využívání cloudu je to, že se člověk vytvoří jako svoji cloudovou knihovnu, kde si vlastně vypůjčíte od někoho jakýkoliv digitální vlastně materiál, který zase sdílíte, můžete ho vracet, upravovat a pracovat s ním, jako když fungujete vlastně v knihovně. Ovládání prostřednictvím cloudu je prostředí jednoduché, to znamená, že zase nepotřebujete tam žádné velké znalosti. Je to velkou předností právě proto, že většina funguje na systému nahrát, stáhnout, přetáhnout soubor z jednoho místa na druhý. Takže práce třeba s PDF formáty, Wordem, Excelem, PowerPointem, což jsou samozřejmě nástroje, se kterými člověk je schopen běžně pracovat a běžně s ním pracuje ve vzdělávání i třeba v tom profesním prostředí. Také samozřejmě to ovládání souvisí s tím, že není potřeba všechno tisknout, přenášet, čili šetří se také i to životní
prostředí. Forma výuky prostřednictvím cloudových řešení je určitě velmi účinná, protože se dá pracovat s nejrůznějším mediálním obsahem, který zpřístupňujeme dětem v určitou chvíli, kdy je třeba aktuální, pracujeme s aktuálními tématy, provazujeme je vlastně se vzdělávacím obsahem učiva, které třeba nemusí být úplně aktuální. Takže vlastně ten celek toho vzdělávacího procesu nabývá úplně jiné dimenze, jinou povahu. Velmi akcentovaná je složka vzdělávání. Takže to je jasné, vzdělávání, společné práce, společného vzdělávání, které se děje třeba opravdu na úrovni i úkolů, které nemusí být a priori zadávány jako úlohy, ale jsou to třeba nějaké dlouhodobé projekty, dlouhodobá řešení, se kterými žáci postupně přicházejí do kontaktu a nabalují se vlastně spolupracující týmy, jednotlivci k sobě podle zájmu, který je třeba v tom daném tématu. Spojuje. Pomalu budeme končit, takže vezmu ty poslední tři plus body, které k tomu využívání cloudu ve škole existují. Určitě jsou tady příklady, které nám ukazují, jakým způsobem se dá potom formovat zájem žáků vlastně o práci na tom digitálním obsahu v cloudu. Jsou to jednoduché úkoly, které se dají používat vlastně v běžné školní třídě i v běžné třeba vzdělávací aktivitě, neformální prostředí. Určitě významnou složkou vlastně přítomnosti cloudu ve vzdělávání je schopnost propojit prostředí školy s komunitami, které školu dotvářejí, ovlivňují, provazovat se třeba s partnerskými školami ze zahraničí, prostě otvírat se tomu světu, který je mimo tu danou instituci. A nemusí to být škola, může to být samozřejmě také knihovna nebo nějaké jiné vzdělávací zařízení. Když bychom zůstali v té škole, tak cloudová řešení velmi zefektivnila vlastně procesy práce s informacemi, toky informací v dané škole. Ve chvíli, kdy se začnou cloudy používat, tak se zjednoduší agenda, zprůhlední se přístup k informacím, hierarchie informací vlastně zůstává něčím, co je trvalým a je to něco, co také nabývá na čitelnosti ve vztahu třeba k informacím na jednotlivých úrovních v rámci školního systému. No a tím posledním plus je samozřejmě také to, že cloud nám umožňuje pracovat nízkými náklady, jak provozními, pořizovacími, tak také nižšími náklady na správu zařízení. Což vlastně ještě umožňuje nebo zlepšuje to ve chvíli, kdy začneme používat zařízení, která si přinášejí žáci do školy a začneme vlastně pozitivně vnímat to, že oni mají technologie, které můžeme do toho svého vzdělávacího procesu integrovat a zařadit. Tak protože je pomalu 6 hodin a mám tady pokyn k tomu, abych pomalu končila se svou prezentací, tak se blížím k závěru. Chci se zeptat, jestli máte nějaké dotazy, něco, co by vás zajímalo, nebo co byste třeba chtěli k tomuto tématu ještě přidat, jestli máte třeba vy nějaké osobní zkušenosti, jak s cloudem, jeho službami pracujete třeba ve vlastním vzdělávacím procesu při budování vlastního vzdělávacího prostředí, protože to je vlastně jako něco, co by mělo být také součástí přemýšlení o tom, jak využívat těch moderních technologií, aby si člověk vlastně budoval nějaké své na svoji vlastní vzdělávací cestu a využívat těch technologií tak, jak se mu hodí, tak, jak je potřebuje. Tak pokud nejsou žádné dotazy, tak já vám poděkuji za pozornost, že jste v tuhle chvíli tenhle podvečerní čas vydrželi webinářů a těším se na viděnou, naslyšenou, na shledání třeba zase někdy příště v podobných vzdělávacích aktivit.
Děkuji Jindřichu za upozornění, takže ještě jednou dobrý večer. Jak jsem říkala, když jste mě neslyšeli, budeme pokračovat v tom, co tu začala Pavlína Mazáčová, která mluvila o cloudových službách, protože my se budeme bavit o mobilních aplikacích, konkrétně o zvukových mobilních aplikacích, které dost často jsou právě spojené s cloudovými službami, respektive jedná se o cloudové služby. Na co my se zaměříme, budou to způsoby vyhledávání a hodnocení těchto aplikací, především z pohledu lektora nebo učitele, který chce tyto aplikace využívat ve svých lekcích. Takže možná se částečně budeme potkávat s tím, co už jste tu slyšeli. Pokud jste poslouchali některé z předchozích webinářů, které v tomto roce se uskutečnily v rámci programu VISC 2, tak některé věci budou pro vás trošičku opakováním, ale věřím, že většina těch věcí, které tu zazní ještě v rámci letošních webinářů, se neobjevily. Když se bavíme o mobilních aplikacích, konkrétně pro výuku, tak určitě první otázka, kterou je nutné položit, je, proč je začleňovat do lekcí, proč s nimi pracovat, protože se jedná o další věc, kterou se musí naučit pracovat jak studenti, tak lektor. A může to být někdy docela náročné, především pokud je to věc, se kterou ten člověk dřív nepracoval. Na druhou stranu je tam řada výhod, pokud když se rozhodne lektor využívat právě těchto nástrojů, tak co se mu nabízí. První věc, kterou najdete v podstatě ve všech publikacích, které se věnují nejenom mobilním aplikacím, ale i řadě dalších technologií, které se využívají ve vzdělávání, tak je to větší motivace studentů. Technologie jsou něco, co je atraktivní, co studenty motivuje, chtějí s tím pracovat, protože je to něco, co je spojené s jejich každodenním životem, protože dnes řada lidí ty technologie využívá pro práci, pro studium, pro volný čas. Takže motivace studentů je určitě věc, která musí zaznít na prvním místě. A další věc, na kterou se neobjevují už tak jednotné názory, ale dost často protichůdné názory, je, nakolik právě technologie ve vzdělávání nahrazují lektora. V zápětí hned se objevuje to, že pokud je nastavené vzdělávání dobře, tak není možná tato náhrada. Ten lektor jenom mění svou pozici, svou roli v těch lekcích. Takže je to určitá pomůcka, stejně jako využívá tištěné pracovní listy, tak může využívat elektronická zařízení a může využívat mobilní aplikace. Takže je to něco, co podporuje jeho činnost, ale není to nic, co by ho zastoupilo. Především dnes se velmi často operuje s výhodami, které přináší především ve srovnání s dřív častým frontálním učením, takzvané aktivní učení. Můžete se prosím přihlásit, kdo víte, co znamená aktivní učení. Hlasovali jste už při webináři Michala Černého, takže víte, že máte zmáčknout na toho hlásícího se panáčka nahoře. Tak podíváme se, kolik hlasů se objeví. Tak to je pro mě poměrně překvapivé. Myslela jsem, že vás bude víc, kdo se přihlásíte. Aktivní učení spočívá v tom, že právě ve srovnání s frontální výukou, kdy lektor nebo učitel přednáší, tak v rámci aktivního učení je ta jeho role, že vytváří aktivitu, kterou studentům přednese a oni prakticky si něco vyzkouší a na základě právě té praktické zkušenosti, která ale může být i na úrovni práce s literaturou, takže nemusí jít jenom o provádění nějakých praktických úkonů, o kterých se mluví, ale oni sami vlastně by si měli nějakým způsobem dojít k výsledku, co se mají naučit. Asi jste už, to už si myslím, že více z vás slyšelo, že člověk se právě mnohem lépe naučí a především si víc zapamatuje to, co dělá proti tomu, co třeba jenom slyší nebo čte.
Velmi často, když se podíváme na výzkumy, tak aktivní učení není efektivnější úplně v tom výsledku, který je i hned po lekci. Často jsou ty výsledky srovnatelné třeba s frontální přednáškou, ale co je tam hlubší, je právě ta délka toho zapamatování a hloubka porozumění. Že rozumí i kontextu, takže sice dokáže odpovědět úplně stejně na nějaké znalostní otázky, jako ty věci, které byly řešeny v rámci frontální výuky, ale aktivní učení mu pomáhá pochopit tu věc víc do hloubky a především udržet si ji v paměti právě tím, že si nějakým úkonem prošel. Takže proto aktivní učení se začíná využívat i třeba ve formálním vzdělávání. Mnohem častěji se ale využívá v rámci neformálního vzdělávání. Má to řadu důvodů, protože aktivní učení tím, že je založené na tom, že studenti vlastně reálně si něco zkouší, pak se o tom velmi často diskutuje, tak to vyžaduje úplně jinou atmosféru v rámci té třídy, která je často velmi hlučná a pracují vlastně samostatně, je tam, pracuje se úplně jinak třeba s autoritou lektora nebo přednášejícího. Takže z hlediska řízení tady těch lekcí je to náročnější a úplně to neodpovídá tomu, jak je nastavené právě formální vzdělávání, kdy učitelé musí zvládnout určité množství látky za relativně omezený čas, potřebují, aby děti jim věnovali pozornost, aby se nebavili, nepřekřikovali. Takže obecně proto každodenní využití se velmi často stále udržuje frontální výuka, i když je to kritizováno a aktivní učení se mnohem z nás procesuje právě v rámci neformálního vzdělávání, kde je možné naopak pracovat s tou aktivitou a se zapojováním těch jednotlivců mnohem lépe. Takže aktivní učení založené na praktických aktivitách, kdy si žáci něco zkouší a klidně to může být i diskuzní, přemýšlení nad tím, které je samostatné a pak třeba sdílené v rámci kolektivu, to je velmi časté. Pokud jste slyšeli třeba o skupině, o projektu RVCT, Reading and Writing for Critical Thinking, nebo výukovém rámci EUR, evokace, uvědomění, reflexe, tak to jsou právě třeba modely, které pracují právě s aktivním učením. Takže můžete si to, pokud znáte některý tady z těch pojmů, co vlastně to obnáší, jak jsou ty lekce nastavené, tak máte dobrý obrázek o tom, co aktivní učení znamená. A zpátky, když se vrátíme od těch obecných teorií učení k mobilním aplikacím, k výukovým mobilním aplikacím, tak další z jejich výhod je to, že velmi často se pracuje se zařízeními, která mají jednotlivci a je možné vyhodnocovat automatizovaně aktivitu těchto jednotlivců a podle toho jim přizpůsobovat látku, náročnost, jak rychle postupují, což je velmi výhodné, protože každý se učí jinak, jiným způsobem, má jiné předchozí znalosti o tématu, takže právě tady tato personalizace je to zase věc, která není nutně spojená jenom s mobilními aplikacemi, dá se využít i obecně při využití řady dalších technologií, webových služeb a podobně, ale je to velká výhoda, se kterou je možné pracovat. Další věc, která hraje roli, proč výukové mobilní aplikace jsou takový trend, o kterém se stále silněji mluví, je, že existuje široká nabídka již v tuto chvíli těch aplikací pro řadu témat, řadu způsobů využití a tato nabídka díky vysoké poptávce samozřejmě stále roste. Můžete se podívat na různé statistiky. Máte, když třeba kliknete na ten odkaz, který je tu schovaný pod tím číslem 8,82%, tak uvidíte srovnání aplikací podle jejich v podstatě kategorie, tak jak je v App Store. A uvidíte, že právě kategorie vzdělávání je třetí nejrozšířenější. Takže jsou to opravdu velmi využívané aplikace, z hlediska nabídky i z hlediska poptávky. O vyhodnocování aktivit v reálném čase už jsem mluvila. Co to znamená pro lektora? Je to, že může velmi dobře navazovat na postup, co třeba v rámci té látky má ještě dovysvětlit, protože to nebylo zřejmé,
jak je vidět na výstupech vlastně v rámci té aplikace. A je možné tady ty výstupy studentů i uložit a později se k ním vracet a udělat si určitou reflexi vlastně té lekce. Není potřeba tím pádem, aby si učitel dělal nějaké poznámky, což je velmi složité z hlediska vedení těch lekcí, ale je možné vlastně takto automatizovaně ta data se sbírat a potom se k ním vrátit, aby vlastně si nějakým způsobem vyhodnotila efektivita té lekce. Další z výhod, které tu mohou zaznít, je třeba, že je možné pracovat s různými multimédii. Zase je to pro především žáky mladší, ale i pro starší studenty zajímavější, atraktivnější obsah než učebnice, které navíc jsou velmi těžké, což je třeba věc, která spíš směřuje právě do oblasti formálního vzdělávání, kde si žáci musí nosit učebnice na všechny možné předměty a neustále se diskutuje o váze, kterou musí žáci i menší nosit na zádech a právě tímhle způsobem přes využití těch mobilních zařízení se dá ten problém řešit. A další z témat, šetří se papír, není potřeba tisknout pracovní listy, protože jsou prostě elektronicky, jsou opakovatelně využité a podobně. A existuje také řada výukových mobilních aplikací, které jsou specializované pro studenty s poruchami učení. Mohou to být nástroje jako třeba Dyslexia, která je opravdu určena pro to, aby pomohla těm žákům s tím, aby se nějakým způsobem vzdělávali a aby jim pomohla vlastně řešit tu jejich poruchu učení, ale mohou to být třeba i elektronické lupy, které jsou vlastně jako aplikace a zvětšují text, takže i když třeba lektor přednese nebo dá studentům tištěný pracovní list, tak pomocí těchto nástrojů si můžou třeba zvětšit písmenka, která by jinak špatně přečetly. Takže je to řada různých nástrojů, které mohou podpořit různě to, aby tu lekci zvládli i žáci s poruchami učení nebo s jinými handicapy. A tady máte desatero výhod, zdroj opět najdete vlastně pod odkazem, který je v nadpisu. Tady to desatero se mi velmi líbilo, takže jsem vám ho tu vlastně uvedla celé, respektive v tom zdroji najdete rozepsané jednotlivé body. My si jenom velmi stručně projdeme ty věci, které asi znáte a dokážete si uvědomit, takže spíš jenom právě proto, abyste si uvědomili, jaké všechny výhody to přináší, tak je to tu vyjmenované. Ty aplikace jsou dostupné odkudkoliv, ve chvíli, kdy je má student nainstalované, tak se k ní může vracet i kdykoliv jindy, nejenom když vlastně jim je zpřístupný učitel. Neplatí to úplně pro všechny aplikace, my si tu ukážeme příklady, kdy opravdu je nutné, aby lektor spustil tu aplikaci, aby s ní žáci mohli pracovat, ale velká část aplikací je nezávislá a může se k ní kdykoliv ten student vrátit. Interaktivita, to znamená, že není to jenom pasivní příjem z hlediska studentů, ale mohou reagovat a naopak může vlastně zase lektor reflektovat ty aktivity, které tam provedou nebo zpětnou vazbu na látku, kterou předává lektor. Prezentace výsledků, to je ta věc, o které už jsem mluvila, to znamená, jsou nějaké záznamy, ale je možné také srovnávat výsledky jednotlivých studentů. Studenti se mohou podívat, jak na tom jsou ve srovnání s jinými studenty, což je velmi silný motivační faktor, že právě vidí, jak na tom je a třeba má větší snahu se zlepšit, nebo naopak je velmi motivovaný udržet si to svoje postavení jako jeden z nejlepších v rámci toho tématu. Efektivní vyplnění volného času, to je podle mě trošičku idealistické, ale najdeme to ve zdrojích, že si třeba žáci, studenti nebudou komunikovat a vyplňovat volný čas psaním si přes Facebook s kamarády, ale spustí si výukovou aplikaci a budou se učit. Učení sdílením. To hodně souvisí s tím, že zase v současnosti hodně pedagogické teorie akcentují to, že není to jenom učitel nebo lektor, od koho mohou studenti získávat informace o tom tématu, ale naopak je mnohem lepší, když se mohou učit navzájem. Mohou spolu komunikovat, dávat si navzájem zpětnou vazbu, mohou vidět, co vlastně dokázali ostatní.
řada těch služeb je propojená, že je možné sdílet ty výsledky nebo využít vlastně propojení s různými sociálními sítěmi, většinou Facebook, Twitter a někdy i další. Variují také typy obsahů, které vlastně ty mobilní aplikace nabízí. K tomu se dostaneme, až si budeme ukazovat přehled těch využitelných možností. Je to zábavné, studenti by se měli učit i informálním způsobem, to znamená, že třeba dělají, nebo ten učící faktor není úplně ten první, na který myslí, který si úplně explicitně uvědomují, což je opět rozdíl třeba proti frontální výuce, takže oni dělají něco, kde vidí jiný cíl, než jenom něco se naučit. A podpora návyku lepšího životního stylu, to směřuje jenom k určitému typu aplikací. Jsou to aplikace typu Life Logging nebo Self Measurement, takže si třeba žáci, studenti mohou měřit, kolik vypili tekutin a podle toho přizpůsobit to tomu, aby měli dobrý pitný režim a podobně. Nebo jak třeba se pohybují, tak opět můžou nějak navázat na výstupy těch aplikací. A systematické učení v podstatě spočívá opět v provazbě všech tady těch věcí, že se mohou učit kdykoliv, kdekoliv, navzájem, takže není to vlastně, je tam řada faktorů, které se spojují při využití těch mobilních aplikací. A samozřejmě nutné zmínit, že to má i určité limity. Především je nutné technické vybavení, jak na straně lektora, tak na straně studentů, což není úplně vždy podmínkou. I když se podíváme na prodejnost mobilních zařízení, tak je velmi vysoká a velmi rychle roste, tak pořád existuje nezanedbatelné množství lidí, kteří nejsou vybaveni chytrými telefony nebo tablety. Je to částečně řešitelné tedy tím řešením, že se využívá zařízení, která si sami ti lidé přinesou, protože velmi často třeba knihovna nebo i škola nemají k dispozici tolik zařízení, aby je dali k dispozici každému. Ale právě tam je ten problém, že ne každý to zařízení má. Tím se dostáváme k digitální propasti, především té primární, kdy vlastně chybí to vlastnictví zařízení, se kterým pracovat. Ale právě tím, když těmto lidem to zařízení chybí, tak velmi často je problém i v sekundární digitální propasti. To znamená, že nejsou tak zdatní v ovládání těch nástrojů, takže to může být velký problém. A třeba z mé zkušenosti, když jsem měla lekce pro žáky na základní škole, tak oni vnímali velmi negativně, pokud se v rámci lekce na to narazilo, že ne všichni ta zařízení mají a že ne všichni je umí ovládat. A byl tam velmi velký problém, jak ti žáci i sami vnímali to svoje postavení, že jim něco takového chybí. Takže i když třeba těm žákům to byl důvod, že rodiče jim zakazovali pracovat s internetem nebo s tím zařízením, takže to nebylo, že by nemohli to zařízení mít nebo něco takového, tak se velmi styděli říct, že tu zkušenost nemají. Takže je potřeba s tím pracovat velmi citlivě, myslet na to, že tady ty problémy se mohou objevit a snažit se jim nějakým způsobem předcházet a řešit v podstatě včas nějaké věci, které mohou vést k problémům v tom kolektivu té třídy nebo té třídy v tom širším slova smyslu, to znamená třeba i v rámci lekce knihovny. Další věc, která je potřeba, tedy kromě toho samotného zařízení, tak je velmi často připojení k internetu. Bez toho řada aplikací prostě nebude fungovat vůbec nebo budou mít velmi omezené služby, což je věc zase k dostatečně silnému připojení třeba v té instituci, která ty lekce chce provazovat, když se jí připojí 30 zařízení naraz, tak aby to prostě to připojení zvládlo. A další z limitů je kontrola studenta, protože ve chvíli, kdy dostane zařízení, se kterým pracuje tak, že je velmi špatně vidět, co na tom dělá, tak první věc, kterou dělají, spustí si komunikační služby, které využívají a těkají mezi tou výukovou aplikací nebo tou činností a tím, co dělají běžně na tom zařízení. Takže tato kontrola není moc jednoduchá. Další z problémů, které se hodně řeší, tak je potřeba zajistit soukromí a zabezpečení, ať už dat o těch žácích studentech, a nebo třeba k uživatelským účtům, protože nevím, jestli s tím někdo máte zkušenosti, že využíváte zařízení s
stejné zařízení, že využívá více lidí, nebo je máte ve své instituci, takže je to institucionální a ne osobní zařízení, tak třeba je velký problém v některých službách být schopný se vůbec odhlásit, že si ty služby dobře pamatují, kdo tam byl přihlášený. Takže to může být další problém. A samozřejmě i fyzická bezpečnost, protože to jsou stále zařízení, která musí člověk s nimi zacházet opatrně ve chvíli, kdy se rozbije dotyková vrstva na tom zařízení, tak je to velký problém a nedá se s tím pracovat. Další věc, která je limitem a velmi výrazným, je kompatibilita zařízení, zejména pokud se pracuje s Bring Your Own Device, takže s těmi zařízeními, která si přinesou studenti na lekci, tak se může stát, že prostě ta aplikace, se kterou plánujete pracovat, na tom konkrétním operačním systému nefunguje. Takže je potřeba si hlídat, aby to byla aplikace, která je skutečně dostupná na všech zařízení. Některé výukové aplikace jsou také dost drahé. A ty, které jsou zadarmo, jsou často s reklamou, což může být dost rušící během té lekce. Takže je zase potřeba si zvážit, jestli to není problém, který znehodnocuje využití té mobilní aplikace. Když už se dostaneme k tomu, co tedy se nabízí, tak aplikace jsou různých typů. Tady máte takové základní dělení. Aplikacím pro organizaci výuky se tu věnovat nebudeme. Jsou to věci, které využívají především školy, třeba pro zaznamenání prezenčky, pro zpřístupňování výukových materiálů a podobně. Takže tu máte nějaké příklady. iTunes U je opravdu kompatibilní jenom se zařízeními Apple, takže je potřeba opravdu hlídat, že ne všichni žáci to většinou mají. Toto se využívá především u škol, které skutečně nabízí svým žákům to zařízení, dají jim k dispozici přes celý školní rok a pak mohou s těmito nástroji pracovat. Google Classroom je mnohem šířeji využitelné, takže je to dostupné a dá se s tím pracovat i na jiných zařízeních a nejenom mobilních. Jiný typ aplikací jsou aplikace, které nejsou určené pro vzdělávání, ale dají se tak využít. Máte tu třeba různé hry, kde hledáte předměty, které jsou nějakým způsobem tam napsané, pojmenované, takže se to dá využít třeba pro jazykové vzdělávání. Toto jsou také aplikace, kterým se dál věnovat nebudem. Čemu se budeme věnovat asi nejvíc? Protože se také tady tyto aplikace nejlépe hodnotí, jsou ty, které nabízí platformu, na kterou si učitel, lektor sám vytvoří obsah. To znamená, že si může přizpůsobit, vlastně má nějaký formát a přizpůsobí si, vloží si tam svoje téma, přizpůsobí to téma a ty věci, které tam dělá, cílové skupině, věku třeba žáků, se kterými pracuje a podobně. Teoreticky se sem dají zařadit i cloudová úložiště nebo publikační platformy, které mohou sloužit vlastně ke sdílení různých výukových materiálů. My se ale budeme víc zaměřovat na jiné typy aplikací, které jsou skutečně zaměřené na využití ve vzdělávání. A poslední z těch typů aplikací jsou aplikace, které jsou vyloženě zaměřené na konkrétní téma. A velmi často narazíme právě na aplikace pro výuku jazyka, ale můžou to být i aplikace využitelné pro zdravotnictví, takže různé anatomické slovníky, různé typy modelů, které je možné vlastně využít a učit se z nich třeba pojmenování latinské různých kostí. Vždycky, když přemýšlíte, který typ aplikace využít, je potřeba to vzít s tím, že se jedná pouze o nástroj, který má učiteli nějakým způsobem pomoci. Není rozhodně možné vzít si aplikaci, že je pěkná, chci s ní pracovat a pak přemýšlet, jak na to našroubovat lekci. Musí se postupovat úplně obráceně. Pokud si kliknete na ten odkaz, který máte tady, tak se dostanete na stránku, která je podle mě velmi zajímavá, narazila jsem na ní poměrně nedávno, která umožňuje právě interaktivní práci s obrázky z videí. Můžete se podívat na různé, vlastně na shrnutí různých přístupů k tomu, jak vybrat aplikaci vhodnou pro konkrétní využití, které si lektor vymyslí. Najdete tu po bocích různé nástroje, různé klasifikace, podle čeho se ty věci dělí, a když si najdete na ta červená kolečka,
nebo na play videa, nebo na ukázku obrázku, tak je to interaktivní, že to vlastně reaguje a můžete se podívat na podrobnosti o tom nástroji konkrétním, který vás zajímá. Takže teď to úplně procházet nebudeme a myslím si, že k některým věcem se ještě dostaneme, ale určitě doporučuji, pokud vás téma tohoto webináře zajímá, tak se podívat potom na to rozložení, protože je to velmi bohaté, přestože se to vleze na jednu obrazovku, tak tam najdete obrovské množství informací, jak právě si vybrat mobilní aplikaci. A když tedy přemýšlíme, jak nastavit lekci, určitě je dobré začít analýzou vzdělávacích potřeb. Říct si, pro koho děláme lekci, co konkrétně potřebují, ať už z hlediska tématu, nebo z hlediska formátu té lekce. A když toto už víme, tak je potřeba si nastavit výukové cíle, to znamená, co vlastně chci ty studenty konkrétně naučit. Když vím, nad čím chceme pracovat, tak si zvolit, jak budeme pracovat. Tady je opět odkaz na již řešené aktivní učení, kooperativní učení, znamená, že právě pracují studenti ve skupinách a učí se navzájem. Je potřeba zvážit, jaké je dostupné materiální vybavení. To znamená právě to, co jsem říkala, že ne všechny instituce mají k dispozici dostatek počítačů nebo mobilních zařízení pro to, aby vlastně mohlo třeba s ním pracovat každý student, ale dá se pracovat třeba i s tím, že když mám 5 zařízení, tak prostě udělám skupinky nebo vytvořím ze studentů 5 skupin, každá dostane jedno zařízení, jeden člověk to ovládá, ostatní nějakým způsobem se k tomu vyjadřují a pomáhají mu a pracují s tím. Takže není rozhodně nutné, aby to bylo jeden na jednoho, to znamená jedno zařízení pro každého studenta. Určitě je možné pracovat i s menším vybavením, ale už v tu chvíli, kdy se plánuje ta lekce, tak je potřeba to zvážit a uvědomit si, že na základě toho mi to třeba omezí to, s jakými nástroji chci pracovat. A pak je možné vyhledávat různé výukové materiály, na to už tu byly jiné webináře, takže spíš nějaká ukázka. Já bych se vás opět zeptala především na ty první dva. Nejdřív tedy, kdo někdy viděl a třeba zkusil vyhledávat na metodika-knihovna.cz, zkuste se mi prosím přihlásit. Tak, chvíli byly 3, už jsou zase jenom 2 přihlášení. Je to stránka, kterou vytvořili studenti Kabinetu informačních studií a knihovnictví v rámci aplikačního semináře. Pokud se na ní podíváte, nelekejte se, myslím, že stále tam jsou chybové hlášky, které se objevují v horní části té stránky. Jsou tam, už to vidím. Ale když si jedete dolů a budete ignorovat všechny ty chyby, které na té stránce jsou, tak dole najdete poměrně pěknou klasifikaci různých metodik, lekcí, které se dají využít především v knihovnách. Ale i v dalších vzdělávacích institucích můžete si tam vybrat, pro jaký věk to chcete, v jakém tématu podobně. Kdo z vás má zkušenosti s databankou vzdělávacích knihovnických programů, kterou zaštiťuje knihovna Jiřího Mahena v Brně? Můžete si zase zkusit přihlásit. Tak opět jsme na 2 hlasech. To je trošičku jiný způsob, ale prezentace v podstatě velmi podobných věcí. Pokud tam chcete se do ní dostat, tak je potřeba být zaregistrovaný a být spojený s nějakou knihovnou, takže ten přístup není úplně jednoduchý. Je to především kvůli autorským právům, ale i některým dalším důvodům, proč je to takhle limitované. Tady těch zdrojích najdete velké množství nápadů, co se dá využít právě pro celou lekci, protože je to tam celé nastavené. Úplně tam moc nenajdete práci s mobilními aplikacemi, nicméně, jak jsme říkali, mobilní aplikace jsou jenom jeden nástroj. To znamená, že když se řeknete, že se vám ta lekce líbí, ale nějakou z těch aktivit, které tam jsou, byste chtěli nahradit jinou, kde právě s tou mobilní aplikací budete pracovat, protože vám umožní podobné činnosti, které tam jsou jiným způsobem řešené, tak určitě je to možné. Tady toto přizpůsobení těch lekcí je dobré, aby každý lektor vlastně si řekl, co je mu blízké, a ohnul si tu lekci vlastně pro potřeby svoje a samozřejmě pro potřeby těch svých konkrétních studentů.
A máte tam i další odkazy, všechno to ale jsou metodiky, které nejsou primárně nebo nejsou nějak těsně spojené s mobilními aplikacemi. Trošičku výjimkou je to poslední MediaSmart, což je americký projekt, takže samozřejmě tam najdete všechno v angličtině, ale je to velmi jak tou formou, tak i obsahově velmi pěkné a tam právě najdete i některé materiály, které pracují s mobilními aplikacemi. Když hledáte dílčí materiály, tak máte také zdroje. Můžu opět poprosit o hlasování, kdo někdy pracoval s portálem RVP anebo Dumy.cz, dáme obojí dohromady. Tak tentokrát máme jenom jednoho hlasujícího, děkuju. Toto jsou v podstatě materiály, které jsou určené primárně pro učitele. Najdete tam velmi často pouze elektronické prezentace, ale najdete díky projektům, které byly v posledních letech, tak tam najdete právě i podklady, které využívají mobilní aplikace. Takže je to věc, kterou tam občas najdete, ale je to veliká škála těch věcí, nejvíc elektronických prezentací. A je to především teda pro učitele, ne příliš pro knihovnu. Když vám nevyhovuje nic, co jste si našli, nebo chcete upravit část té lekce, tak je určitě potřeba vytvořit si tedy vlastní materiál. Když hledáte mobilní výukové aplikace, tak můžete použít sice nejsložitější, ale nejpřínosnější cestu, kdy se podíváte na internetu, zkusíte najít různé blogy a články, kde najdete nejenom popis té aplikace, ale najdete právě i zkušenosti ohledně jejího zařazení do výuky. Takže v čem to bylo výhodné, v čem to nebylo výhodné. Také můžete najít obrovské množství seznamů aplikací, které jsou nějak začleněné do žebříčku nejlepších na konkrétní téma. Tady máte jenom příklad vyhledávání takových žebříčků pro aplikace podporující čtení a čtenářství. Ale když se zaměříte na jiné téma, opravdu těch zdrojů a seznamů najdete strašně moc. A pokud si vyberete nějaké trošičku širší téma, jako třeba i zmíněnou velmi častou výuku jazyků, tak najdete i třeba seznamy 100 nejlepších aplikací pro tady toto téma. Takže vidíte, jak ta nabídka je široká. Pokud se vám nechce, tak to dlouze hledat. Můžete využít i žebříčku nebo kategorii v obchodě, to znamená v těch aplikacích, které jsou určené pro stahování aplikací. Tam vždycky vlastně v těch nejrozšířenějších operačních systémech najdete i kategorii vzdělávání, na kterou se můžete omezit. Nicméně často najdete aplikace, které se dají dobře využít ve vzdělávání, které nejsou zařazené tady do té kategorie v rámci toho oficiálního obchodu. Takže pokud tam nenajdete žádnou aplikaci, která se vám hodí, tak určitě to nevzdávejte a zkuste jít jiným způsobem, protože ona jenom nemusí být zařazená do té kategorie. A další z možností jsou použít klasický vyhledávač, který prohledává třeba právě i obchody a vyhledává i v anotacích těch jednotlivých aplikací, nebo se můžete podívat do různých externích katalogů aplikací. Český aplikace možná znáte, ten je z hlediska nabídky velmi chudý, ale je v češtině. Co tu máte odkazy na ty další tři, tak jsou sice v angličtině, ale jsou určené výhradně pro vzdělávací aplikace. Je tam velmi dobrá klasifikace a všechny tři můžu velmi doporučit pro vyhledávání opravdu i s tím, že si zadáte konkrétní limity, na co tu aplikaci chcete, třeba pro který věk studentů má být určená, nebo pro jaké téma. A teď si ukážeme pár příkladů, co tedy se dá využít. Můžete využít třeba aplikace pro storytelling, toto jsou právě aplikace, které jsou na té úrovni platformy. Máte tu ukázku třeba vytvořeného komiksu, který jsem dělala pro lekce informační bezpečnosti, takže toto je výsledek. Ten komiks můžete tvořit vy jako lektor a pak ho dát k dispozici studentům, anebo ho můžou tvořit studenti sami, aby třeba vysvětlili to, jak chápou to téma, nebo jak si dovedou představit nějaké téma v praxi. Takže může to být i kreativní pro studenty.
Jiný typ aplikací jsou různé typy kartiček, pokud chcete naučit konkrétní pojmy. Vhodné je, když je tam nějaký soutěžní aspekt. Příkladem asi jedním z těch nejznámějších je Quizlet. Můžu poprosit, kdo někdy viděl a zkoušel Quizlet, nebo byl v tom testovaný nějakým způsobem? Zatím jsme na čtyřech. Quizlet můžete opět zkusit, když klepnete na ten odkaz pod zkusíme, tak si můžete zobrazit jednu z těch věcí a když si potom tam dáte test, tak si můžete ověřit, jak dobře jste na tom ve znalostech pojmů ohledně informační gramotnosti. Je tam jenom pár pojmů a jejich definic. Takže si můžete zkusit přiřadit. Tak já vám dám chvíli, kdybyste si to chtěli vyzkoušet. A během toho ještě zmíním příklad mentálních map. Ty už tu řešila Pavlína Mazáčová, takže nepůjdeme nějak do podrobností. Tady najdete také řadu mobilních aplikací, ne všechny webové aplikace mají mobilní verzi. Tady máte dva příklady aplikací. FreeMind je zadarmo, MindMaster má zadarmo omezenou nabídku, takže tam, pokud se nepletu, naposledy to byly tři mapy, které můžete udělat zadarmo a pokud chcete mít uložených víc, tak je potřeba si zaplatit. Tak. Kdo chtěl, tak věřím, že už si Quizlet vyzkoušel, alespoň abyste pochopili ten princip. Můžete si všimnout, když to spustíte, že tam jsou různé módy, takže se můžete učit, že si zobrazujete ty kartičky v podobném principu, tak jako znáte papírové kartičky. Z jedné strany máte pojem, z druhé strany definici, ale můžete i testovací nebo herní mód, kde si ověřujete, jak dobře dokážete ten pojem a tu definici přiřadit nebo dokonce sami napsat. A další typ aplikací, který se velmi hodí využít, je na dotazování a testování. A toto jsou nástroje, které se dají použít v jakékoliv fázi lekce. A já jsem si velmi oblíbila Kahoot, který tady máte odkázaný, a já jsem ho vyzkoušela opravdu i na začátku lekce, kdy jsem chtěla právě především, když jsem měla lekci v knihovně, tak jsem potřebovala vlastně zjistit, jak na tom ti žáci jsou, co už o tom tématu ví, protože pro mě byli úplně neznámí. A vlastně jsem ji vyzkoušela, i když jsem učila na střední škole, ale jako externí host, takže právě jsme začali tím, že vyplnili tady ten testík velmi jednoduchý a já jsem věděla vlastně, na co můžu navazovat, co už ví a v čem se pletli. Je to velmi jednoduché, v tomhle případě je to právě věc, kterou musí spustit učitel. Když napíšete teď do internetového vyhledávání, či adresu kahoot.it, měkké i, tak se dostanete na tu službu, to znamená, neklikejte na ten link v tomhle případě, který tam je, a až si to zobrazíte, tak to po vás bude chtít zadat jméno, tam můžete dát jakoukoliv přezdívku, a číslo. To číslo jsem vám právě teď vložila do chatu, takže kdo si to chce vyzkoušet, tak má k dispozici to číslo. Ono se pokaždé mění. A je to tedy věc, kterou spustí učitel a libovolné množství studentů může v reálném čase se přihlásit a zkouší se to. Když dělám face-to-face lekce, tak vlastně to promítám přes projektor celé třídě. Oni si na svém zařízení načtou právě tu adresu a napíšu tam velmi jednoduše to číslo. Doufám, že už nikdo další se nechce hlásit, zatím máme čtyři hráče. A když máčknu start, co jsem právě teď udělala, tak se vám ta věc pustí. Já teď budu muset chvíličku přepnout. Tak teď vidíte, nevidíte, teď to nevidíte.
A teď byste měli vidět Kahoot, doufám, že ho vidíte. A vypadá to, že ano. A jak vidíte, tak vlastně na tom zařízení, na kterém to zobrazíte, jenom mačkáte barvu, která je podle vás správná odpověď. Tak doufám, že jste jenom netypovali, co to je, protože v tuto chvíli mi nějak špatně Adobe Connect zobrazuje to, co vidíte. Takže teď chápete, jaký je princip Kahootu a je to opravdu pro využití na face-to-face lekcích, i když je to práce s elektronickým zařízením. Tak Kahoot zavřeme. A vrátíme se k prezentaci, která je ještě hodně dlouhá, určitě ji nestihneme. Ale ukázala jsem vám alespoň ty ukázky právě těch nástrojů, které jsou využitelné. Kromě toho, že jsem to použila teda na začátku lekce, tak se to dá použít i jako podklad pro uvědomění fázi třeba, kdy přednášíte, můžete vlastně položit tu otázku a potom, co vlastně studenti odpoví, tak můžete nějakým způsobem vést diskuzi na to téma. A můžete to použít i na konci v rámci reflexe, abyste se podívali, jestli pochopili ti studenti, co jste jim chtěli ukázat. Takže omlouvám se, že jste neviděli, jak vypadá Kahoot, ale když si zobrazíte, najdete si třeba na YouTube nějaká videa, tak uvidíte, že je to skutečně velmi jednoduché. Znovu opakuju tedy zvažovat, proč ten nástroj chcete využívat. Tady máte příklady nějakých dalších aplikací, které jsou spojené s informační gramotností. Pokud se bavíme o hodnocení, tak některé věci už jsem zmínila. Je potřeba třeba se zamýšlet nad tím, jak je pro vás důležitá bezpečnost, co ten nástroj nabízí, jak se tam pracuje s uživatelskými účty, co to stojí, nejenom vlastně nákup té aplikace, ale i třeba, co je potřeba dokupovat v té aplikaci. Když chcete velmi rychle zhodnotit kvalitu té aplikace, není to určitě, že by vám to prozradilo vždy, ale od toho nejjednoduššího podívat se na počet stažení, to znamená, pro kolik lidí ta aplikace byla zajímavá, podívat se, jak to hodnotili, kolik je tam třeba hvězdiček, takže nějaké kvantitativní zhodnocení, ale stejně tak i jaké komentáře tam v rámci toho hodnocení napsali. Takže opět to může přinést nějaký rychlý pohled na to, jestli ta aplikace stojí za to nebo ne. Opět složitější cesta diskuze na webu a případně si udělat vlastní hodnocení. K tomu hodnocení můžete použít řadu nástrojů. Tady máte jeden z příkladů pod tím, jak je napsané jiná kritéria. Důležité je přemýšlet nad tím, k čemu to tedy chcete využít, jestli to máte jenom nějaký doplněk lekce, jaké úrovně kognitivních cílů je možné s tou aplikací dosáhnout. Právě třeba pomocí Bloomovy taxonomie. Ten summer model je k tomu, abyste si řekli, jestli je to jenom náhrada nějaké starší činnosti, třeba že místo papírového pracovního listu dáváte elektronický, anebo jestli to úplně proměňuje tu výuku. Takže jsou tam 4 úrovně právě, jak moc to mění výuku. Další věc, kterou je určitě potřeba zvážit, jsou různé prvky, které se týkají designu, jak je to snadné používat, jak je to technicky kvalitní, to znamená, jestli ta aplikace třeba nepadá, nebo tam nejsou nějaké bezpečnostní hrozby. A potom samozřejmě i ten obsah, co to předává, jestli to splňuje, odpovídá těm výukovým cílům, které chcete mít, jak moc to právě umožňuje přizpůsobit se potřebám konkrétního studenta, který s tou aplikací pracuje, jestli mu dává zpětnou vazbu, to znamená, ten student ví, co udělal dobře, co neudělal dobře, a případně i monitoring vlastně učitelem, jestli je tam možný, to znamená, je možný nějaký export nebo vytváření záznamů, které jsou pak dostupné tomu učiteli, což třeba právě v rámci toho Kahootu je velmi dobře propracované, co všechno ten lektor může zhodnotit. Dál bylo vytvořeno obrovské množství různých matic a různých seznamů věcí, nad čím tedy by měl učitel přemýšlet, aby si vybral vhodnou aplikaci. Tady máte jeden z příkladů, jenom je proklikám.
A tady vidíte jiné řešení, kde máte vlastní kritérium a potom tu úroveň, jak je to v daném kritériu dobré, takže si učitel může zhodnotit, co je pro něj nejdůležitější a jak moc v tom daném kritériu je ta aplikace silná nebo ne. To je podobný přístup. Tady je to jenom jinak nazvané ty úrovně, ale v zásadě jde o též nějaká matice hodnocení, kde je určeno kritérium a jak dobře v tom ten konkrétní nástroj je. Já jsem vlastně, tady je jiný pohled, vlastně, který je z pohledu studentů, protože ti můžou tu aplikaci hodnotit úplně odlišně než lektor. V rámci přípravy knížky Tablet ve školní praxi, doufám, že se to tak jmenuje, na konci je odkaz, tak jsem dělala analýzu 13 různých hodnotících modelů a právě jsem dávala dohromady kritéria, která se tam objevovala nejčastěji. Rozdělila jsem to na dvě oblasti, na technické parametry, což je především ta oblast designu, kde se řešily věci ohledně dostupnosti, to znamená, jak je snadné se tu aplikaci využívat, jestli na různých zařízeních, jak je to s kompatibilitou a podobně. Jak snadno se s tím pracuje, takže nějaká uživatelská přívětivost, jak rychle se s tím naučí pracovat, jak je tam propracovaná nápověda a podobně. Účty a registrace, jestli je třeba více možných účtů v konkrétním nástroji, jestli je nutné se registrovat. Bezpečnost, to už jsou věci, které jsme tu řešili, dostupnost dat, soukromí, pády aplikace, aktualizace. Limity využití, takže třeba jestli je tam právě reklama, nebo jestli je možné exportovat informace, různá data o studentech. A samozřejmě cena. Jiný pohled jsou didaktické parametry, což je to téma, které se týká účelu a obsahu, takže jaké to naplňuje nebo může naplňovat výukové cíle na úrovni Bloomovy taxonomie, jak je kvalitní obsah, jestli je vhodný pro danou věkovou skupinu, jestli je spojený s praxí, nebo jestli je to věc, která je úplně odtržená, to znamená právě třeba učebnice, které jenom něco přednáší, ale ti studenti si to nemohou vyzkoušet. Jak je to jazykově náročné, čeština, angličtina, protože hodně těch aplikací je prostě v angličtině, v češtině je ta nabídka velmi limitovaná, nejsou dotazy, takže ještě ke mně můžu mluvit. Jestli je možná spolupráce mezi jednotlivými studenty, jaké jsou možnosti hodnocení, to znamená, jak může učitel sdělovat žákovi nebo jak aplikace přímo sděluje žákovi, jaké jsou jeho výsledky a případně nějakým způsobem mu doplnit to, co nebylo zřejmé, což souvisí s tou personalizací, o které už jsme tu dnes taky dost mluvili. Autonomie, takže nezávislost právě na školním prostředí, že student může kdykoliv si tu aplikaci spustit, vracet se k těm věcem, které byly řešené v rámci lekce. Víceúčelovost, což je ta věc aplikace dělené na platformy nebo zaměřené na jedno konkrétní téma a jak moc motivuje ta aplikace studenty k tomu, aby ji využívali, takže třeba jestli tam jsou nějaké herní prvky, které zase zvyšují motivaci. Vždycky, když budete hodnotit tu aplikaci, ať už využijete kterýkoliv z těch nástrojů, který se vám líbí, tak rozhodně není možné říct, že byste jednou zhodnotili aplikaci a řekli si, že ta je dobrá a ta je špatná. Vždycky záleží na hrozně moc faktorech. Záleží na cílové skupině, záleží na vás jako lektorovi, jestli se vám s tím nástrojem dobře pracuje, dokážete si to spojit s tím tématem, ke kterému chcete vést. Je důležité si říct, co je pro vás nepřijatelné. Pro někoho to může být cena, pro někoho to může být bezpečnost, pro někoho to může být to, jak se špatně ta aplikace ovládá. Takže říct si, co je pro vás naprosto vylučující a u ostatních parametrů si říct, jak jsou důležité. A podle toho se rozhodnout, jestli spíš tu aplikaci využijete nebo ne. Rozhodně si dělat záznamy o tom, k čemu ta aplikace byla, nebyla dobrá. To můžete právě využít ty různé hodnotící nástroje a prostě si ukládat to, jak jste si tu konkrétní aplikaci zhodnotili. Což mě směřuje už konečně k závěru, stále žádné dotazy nejsou. Je to ta věc, vlastně shrnutí všeho, o čem jsem mluvila. Důležité je si nejdřív říct, co vlastně chcete s tou aplikací udělat. Potom, když už víte, proč ji hledáte, tak teprve ji začít hledat,
Nejdříve si vybrat větší množství aplikací, protože přes nejdříve to formální hodnocení, třeba o bezpečnosti, nebo o tom, jak je ta aplikace kvalitní, jak je placená, tak projde jenom určité množství těch aplikací přes tady to první. A potom tedy je možné přistoupit k nějakému hlubšímu hodnocení, vyzkoušet si dvě, tři aplikace, říct si, se kterou se vám pracuje nejlépe, která je nejvhodnější pro ten účel, který jste si stanovili. Přemýšlejte nad objemy tady těmi směry hodnocení a když už tedy si tu aplikaci vyberete, tak především myslete na to, že s ní budete pracovat nejenom vy jako lektor, ale hlavně ti studenti, pro které tu lekci děláte. A co je nejdůležitější, vyzkoušet si všechno, jestli to funguje. Já jsem si třeba pro dnešek zkoušela, aby mi fungovaly všechny odkazy a spustily se všechny aplikace, ale rozhodně jsem netušila, že bude problém ve sdílení plochy na Adobe Connectu, takže tím se ještě jednou omlouvám, že jste neviděli Kahoot. Tím už směřuji ke konci. Pokud vás zajímají nějaké další pohledy nebo především podrobnosti o hodnocení aplikací, které jsme úplně tak moc z časových důvodů nestihli, tak doporučuji knížku Tablet ve školní praxi, kde jsem vlastně zpracovala tady ta dvě témata jako dvě kapitoly, takže se tam můžete to dočíst. Ta knížka je nicméně zaměřená opravdu na školní vzdělávání, takže je potřeba si domyslet ty věci nebo říct si, jestli je to též platí pro jiné instituce, jako třeba pro knihovny. Nicméně to hodnocení je v podstatě využitelné i pro osobní využití, pokud budete chtít. Tak tím konečně jsem dospěla k závěru. Pokud máte nějaké dotazy, tak klidně ještě pište do chatu. Já se podívám, co se ptá Martin Kačál. Existují nějaké výzkumy, které by říkaly, jak moc uživatelé řeší při instalaci aplikací bezpečnost? Ty výzkumy existují a je to hrozně různorodé ve věku i ve státech. Třeba čeští uživatelé to příliš neřeší, naopak jsou státy, které to řeší dost. Pro někoho je to skutečně naprosto stěžejní parametr, když se dočtou, že ta aplikace je nějakým způsobem riziková, takže přestože je pro ně velmi zajímavá, tak ji nevyužijí. Ale jsou to velmi individuální případy a jsou tam opravdu velké rozdíly podle různých parametrů těch lidí. Tak ještě chvíli počkáme, jestli budou nějaké dotazy. Zatím vám tam opět hodím odkaz na dotazy. Lze doporučit konkrétní aplikace pro začátečníky i pokročilé. Je to opravdu hodně o tom, co s tím chcete dělat. Třeba, jak jsem tam dávala jenom pro ukázku pár těch vlastně směrů, k čemu ty aplikace jsou, určitých těch funkcí, tak třeba FreeMind si myslím, že je taky využitelný jak pro začátečníky, tak pro pokročilé. Je to velmi jednoduché na ovládání, pokud chcete pracovat s myšlenkovými mapami. Takže záleží o tom, jaký chcete konkrétní nástroj. A pokud použijete Quizlet, tak tam také to vytvoření není nějak jako zvlášť složité. Takže záleží, z jaké oblasti ty nástroje chcete. A jinak určitě teda doporučuji ty seznamy aplikací, které tam byly uvedené pro to vzdělávání, ty tři zaměřené na jsou teda v angličtině, ale na hodnocení právě konkrétně výukových aplikací. Vše související s informační gramotností. No, informační gramotnost, já jsem tam měla právě příklady těch aplikací, které jsou k informační gramotnosti. Já jsem trošku ten slide přeskočila, protože na informační gramotnost v zásadě je všechno a nic. Všechno v tom směru, že v podstatě všechny ty aplikace pracují s tím, že studenti si musí najít nějaké zdroje. Třeba když vytváří komiks, tak musí najít obrázky, které do toho komiksu zařadí. Takže se tam pracuje
do značné míry s informacemi, s tím vytvářením nějaké nové informace, ale konkrétních aplikací, které by jako obsah měly informační gramotnost, je strašně málo. Našla jsem v zásadě jenom jednu, která tam byla odkázaná, která je určená teda pro vysokoškolské studenty a učí je především v té oblasti informační gramotnosti spojené s vytvářením výzkumu, to znamená, jak vyhledávat zdroje pro vlastní výzkum, jakým způsobem si nastavit výzkumnou otázku a podobně. Ale jinak je toho strašně málo. A pokud se podíváme na oblast knihovnictví, tak najdeme mobilní aplikace, které jsou na nějakou funkci knihovny a nebo prezentují konkrétní knihovnu. To znamená, třeba opět tam byl odkaz na mobilní aplikaci Městské knihovny v Praze, ale je to věc, která není úplně jako informační gramotnost. Takže ta informační gramotnost je spíš něco, co je jako kdyby součástí velké části těch aplikací, které se dají použít, anebo se dají pro informační gramotnost použít právě ty platformy, o kterých jsem mluvila, že tam není předpřipravený ten obsah, ale můžete si ho tam vlastně sami vložit, tak jako třeba Kahoot. Tak ještě počkáme, jestli se objeví nějaký dotaz. Tak děkuji Drahomíře Dvořákové. Opravdu je to velmi složitá otázka a určitě bych se chtěla ještě tomu tématu věnovat víc, co vlastně by mohly využít knihovny a připravit nějaký seznam pro ně, protože já jsem třeba hledala i v angličtině pro knihovníky, jestli neexistují nějaké seznamy aplikací, ale v zásadě, co jsem našla, tak to byly opravdu ty věci, které se týkaly vzdělávání obecně, že to byly právě nástroje, které nebyly vyloženy pouze pro knihovníky. Takže si myslím, že je to téma, které určitě stojí za to, aby se mu někdo dál věnoval, protože ani v zahraničí úplně takovéto seznamy, které by byly dobré pro knihovníky s nějakými příklady toho, jak si můžou knihovníci v rámci svých lekcí pracovat, úplně dobře dostupné není. A i když jsem se hodně snažila, tak jsem je prostě nenašla. Jenom jsem našla to, že knihovníci vlastně s tím měli pracovat a přemýšlet a především myslet na to, že mobilní technologie jsou věc, se kterou dneska musí také pracovat, nejenom vlastně učit pracovat s tradičními počítači nebo s tradičními zdroji informací. A poslední dotaz. Lze nějak říct, jak moc se aplikace skutečně ve školách používají? No, lze to nějak říci. Je to, že vlastně v nedávné době, jak jsem říkala, byly ty projekty pro školy, které se tam snažily dostat mobilní zařízení. Některé školy skutečně se toho chytly a dál ty zařízení využívají, ale v tuto chvíli jsou dostupná data o tom, že školy s mobilními aplikacemi pracují dost, ale je to právě hodně často vlivem toho, že byl ten projekt a je otázka, nakolik u toho zůstanou a nakolik si řeknou, že jim to prostě za to nestačí a opustí tady ten nástroj. Tak jako se řešilo, jak moc se využívají interaktivní tabule a pak nakonec ve školách se velmi často interaktivní tabule stala jenom drahým projektorem a není úplně využívána tak, jak by mohla. Takže uvidíme časem, nakolik vlastně se mobilní aplikace především do českých škol dostanou. Ve Spojených státech se používají docela běžně. Tak uvidíme. Ano, je to na knihovnicích, aby v osvětě pokračovali, je to výzva. Takže knihovníci, podporujte využití mobilních aplikací. Viděli jste, že ten přehled těch důvodů, co všechno to pozitivního přináší, byl obrovský, takže klidně využijte tady těch argumentů, podkladů. V té mé prezentaci najdete řadu zdrojů, které vlastně odkazují na to, na různé výhody, nevýhody využití mobilních aplikací. Tak. Já děkuji za pozornost. Připomínám naposled dotazník, pokud ještě chcete, a jinak se s vámi loučím. Čas nám vypršel. Toto bylo poslední webinářové odpoledne, které bylo z BISK 2, z grantu, který jsme získali právě na realizaci webinářů v průběhu tohoto roku. Záznamy těch webinářů budou na YouTube, na kanálu Technologie ve škole se jmenuje,
kam dáváme vlastně všechna videa, která na Fisku děláme, která se týkají technologií a vzdělávání. Takže se klidně podívejte, stejně tak najdete brzo webovou stránku tohoto webinářového odpoledne a jakmile budou ty záznamy zpracované, tak budou volně dostupné i na webu, takže se můžete k tomu vrátit. Tak přeji také pěkný večer a snad se brzo zase uvidíme.